Tak dobré odpoledne všem, kteří nás sledujete v živém streamu na Facebooku a jakoukoliv jinou hodinu těm, kteří nás sledujete ze záznamu. Vítám vás na kulatém stolu stálé konference asociací ve vzdělávání a Edwinu na téma, jak zajistit e-bezpečí při distanční výuce. Mé jméno je Daniel Pražák, jsem učitel a také člen iniciativy Otevřeno a budu dnešní kulatý stůl moderovat. Pokud budete mít jakékoliv otázky, pište je prosím na Facebook, režie nám je sem pošle a my je předáme našim panelistům. Tentokrát máme opravdu bohatě zastoupený panel a představím jednotlivé panelisty. Je to Zuzana Šimunková, ICT koordinátorka z Gymnázia Havlíčkův Brod a zástupkyně jednoty školských informatiků. Dobrý den. Dobrý den. Václav Písecký, vedoucí oddělení informační kriminality Policie České republiky. Ano. Ondřej Neumayer, odborník na ICT z Učitele živo. Dobré odpoledne. Jiří Kiliánek, ředitel základní školy Čelákovice. Dobré odpoledne. Kamil Kopecký, vedoucí Centra prevence rizikové virtuální komunikace z Univerzity Palackého v Olomouci a vedoucí projektu e-bezpečí. Dobrý den. A také Bohuslav Hora, učitel ICT na základní škole a mateřské škole Chraštice a lektor a člen učitelské platformy. Krásný den z Plané nad Lužnici. A last but not least, Jaroslav Faltín, ředitel odboru základního vzdělávání Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Dobrý den, všechny zdravím. Díky všem, že jste si udělali čas a díky také vám, kteří nás sledujete. Rovnou v úvodu jedna omluvenka. Pan Faltín se bohužel bude muset v 15.15 odpojit. To znamená, pokud byste měli nějaké dotazy na ministerstvo, tak je prosím pište v tento čas a my je předáme. Tak a teď už k samotnému tématu dnešního kulatého stolu. První otázka na naše panelisty je, jak vy ze své pozice tam, kde teď působíte, zajišťujete bezpečí pro žáky a možná také ale pro učitele při online výuce. A poprosím, můžeme to vzít třeba naopak, než jsme se představili, tak pana Jaroslava Faltína. Já moc děkuji za slovo a také za pozvání v souvislosti s tímhle důležitým tématem. Já ze své pozice mohu samozřejmě zajišťovat nějaké činnosti, které jsou důležité v nějakém ad hoc režimu pohotovostně, to znamená od toho jara 2020, kdy ta situace posunula řadu ještě dalších aktivit do online prostředí v souvislosti se vzděláváním, tak zajišťovat vzdělávání pro učitele a ve spolupráci s Národním pedagogickým institutem, který je tou výkonnou silou, připravovat podporu pro učitele, protože to je ta hlavní role podle mého názoru ministerstva v tom krátkodobém horizontu, který přinesl řadu nových výzev, řadu nových rizik a nebezpečí, co nejvíce podporovat, připravovat podporu, která bude široce dostupná. Takže jsou to zejména webináře a vzdělávací podpora. Kromě webinářů také vzniká například e-learningový kurz ve spolupráci se společností IBM, který zahrne řadu těch dovedností pro distanční výuku, včetně bezpečnostních témat. Co se týká toho déle dobějšího horizontu, tak tam je pak jedním z mých hlavních úkolů věnovat se revize rámcového vzdělávacího programu a zúročit tu mnohaletou práci odborného panelu pro ICT při Národním pedagogickém institutu, který vytvořil, a to bylo také později pilotně ověřeno, pilotní ověřování právě skončilo v září novou informatiku, kde řada bezpečnostních témat dílčích prolíná celou tu nově pojatou informatiku, která by se měla stát povinnou pro základní vzdělávání už velmi brzo. Bude tam samozřejmě nějaké náběhové období pro školy, které jsou méně připravené na tu změnu, ale ty první připravenější školy se můžou k té změně přihlásit už od 1.9.2021. To je ta asi největší systémová věc. Kromě toho považuji za úplně zásadní zmínit roli ministerstva v tom, že máme hledat důležité odborné partnery pro všechny tyhle ty aktivity. Nám se velmi dobře daří spolupráce s Národním úřadem pro kybernetickou bezpečnost například a vzdělávací programy realizujeme a dále chceme realizovat také s touto organizací. No a potom
Už abych nebyl příliš dlouhý, tak ještě rolí ministerstva je určitě věnovat se takovým zastřešujícím aktivitám. Například v současnosti pracujeme zase ve spolupráci s řadou odborníků na přípravě mapy preventivních aktivit a nabídek programu pro školy, tak aby celá ta celková ucelená nabídka byla školám k dispozici, a já věřím, že ji budeme schopni někdy začátkem příštího roku rozeslat. Tak to snad nějaké konkrétní příklady. Díky, co Slávek Hora? Tak já se v současné době v podstatě věnuju takovým třem věcem, a to je nastavení té jednotné platformy, kterou jsme si ve škole dobrovolně vybrali, a v podstatě komunikaci se spolusprávci na jiných školách. Komunikujeme spolu o reálných nebezpečích, která vznikají, a nějakým způsobem na ně společně reagujeme, hledáme na ně nějaké recepty. Takže to je ta kolonka nastavení. Pak vlastně je to podpora pro žáky a kolegy učitele v tom, aby se neobávali té elektronické platformy při distančním vyučování. Snažím se je při třeba online hodinách provést tou učebnou té jednotné platformy, ukazovat jim, jak se úkoly odevzdávají, jak se zpracovávají, odstranit ten strach i u kolegů učitelů, u paní učitelek. No a pak samozřejmě třetí věc, a to jsou konzultace se žáky, s učiteli a také s vedením školy o tom, jak to nejlépe všechno nastavit, jak to nejlépe ve škole udělat. Jak tomu ze své pozice napomáhá Kamil Kopecký? V podstatě já to vidím z několika úhlů pohledu. Jeden ten úhel pohledu je ten, že u nás vlastně končí incidenty, které se v souvislosti s nějakým narušením výuky stanou a objeví. Takže my se snažíme naučit vlastně učitele v praxi, jak si zabezpečit práva, jak zajistit, aby se oddělily pravomoce studentů a učitelů. Zároveň u nás končí řada incidentů spojených právě se sdílením záznamů z hodin, takže opět se snažíme preventivně působit na veřejnost a ukazovat jim, ať v žádném případě se nesnaží buď sami sdílet nahrávky z hodin, anebo ať si prostě zabezpečí ty přístupy tak, aby k těmto zneužitím těchto materiálů nedocházelo. Zároveň to vidím jako učitel pedagogické fakulty, protože pedagogická fakulta kompletně 100% přešla na e-learning a máme v e-learningu v tuto chvíli kolem 5000 studentů. A vlastně první, co bylo potřeba naučit pracovat s těmi technologiemi. Řada z našich studentů působí v tuto chvíli v praxi a stali se z nich takoví ti dobrovolníci, kteří vlastně pomáhají dětem s doučováním, s používáním těch online systémů a s těmito aktivitami. A je potřeba ty studenty naučit, jak ty technologie používat, jaká prostředí používat a podobně. A zároveň to vidím jako rodič. Rodič syna, který dnes a denně má každý den výuku, několik hodin, několik hodinových bloků výuky v e-learningovém systému, kde je taky potřeba z pohledu rodiče na něj působit preventivně a vysvětlit mu, co může, co nemůže, co si může dovolit, jaké materiály v žádném případě nezdílet. Takže můj pohled je takový ze tří úhlu pohledu. Díky. Myslím, že k té roli rodičů se ještě dnes na tomto kulatém stole dostaneme. Co pan ředitel Jiří Kiliánek? Tak já děkuju za slovo, dobrý den. Já mám pohled vlastně z vedení školy. Když to řeknu jednoduše, 12. března, když jsme zavřeli školy, tak jsem musel rychle vyhledat nějakou pomoc. Děkuju Slávku za tvou pomoc. 14. března jsme přišli vlastně na jednotnou platformu, kterou jsme měli připravenou, nebo kterou jsem měl připravenou, že ji spustím od 1.9., ale situace tomu chtěla tak, jak to, nebo dopadlo to tak, jak to dopadlo, to znamená, po týdnu jsme přešli teda na kompletně G Suite, samozřejmě jsme museli naučit všechny učitele, žáky dostat do vlastně toho internetového prostředí, to znamená, máme všechno zabezpečené, co se týče domény, takže jdeme jenom pod naší doménou. Samozřejmě jsme na jaro používali i některé jiné systémy mimo Google Meet. Co se týče teda online hodin, teď od nového školního roku vlastně jsme se zaměřili od září s učiteli i s dětmi vlastně na používání této platformy, bezpečí, zabezpečení, co lze, co nelze a tak dále. Takže jsme je v tom naučili pracovat, protože jsem tušil, že to nebude mít dlouhého trvání a ty školy se zase opět uzavřou.
To znamená, dneska máme školu nastavenou takovým způsobem, že od třetí třídy vlastně mají všichni Google Classroomy, kde všichni vlastně pracují, některé už i druhý třídy. U prvních tříd máme jinou platformu, kterou si zvolili, kolegyně, a co se týče druhého stupně, tak ta komplet jede vlastně přes ten G Suite. Jedeme přes naši vlastní doménu, která je nějakým způsobem zabezpečená, máme nastavené nějaké práva, nějaké skupiny, nějaké třídy, takže za mě já můžu říct, že teď, když se zavřely školy, tak jsme akorát v pondělí najeli na týdenní plán, v pondělí jsme změnili rozvrhy a začali jsme učit. A funguje to, bych řekl, zatím velice dobře, i co se týče rodičů, který jsme seznámili se systémem, který budeme vlastně používat. Získali jsme od nich souhlasy se zřízením e-mailových adres vlastně pro všechny děti, zejména teda ty mladší. A vzhledem k tomu, že ve škole dělám i ajťáka, tak to mám všechno pod kontrolou. Nastavený si myslím celkem dobře, ale samozřejmě hledám další možnosti, jakým způsobem to nastavit a tak dále, protože se nám poslední dobou stávalo, že nám zejména ze 7., 8., 9. tříd některé děti vyhazovaly učebny, vyhazovaly učitele, stišovaly, takže jsme to museli zase trošičku omezit, že do učebny musí vstoupit první učitel, až potom děti. Takže takové ty malé problémy se řeší potom za pochodu. Takže to je za mě a za školu asi všechno. Děkuju. To už jsme i u těch konkrétních typů, jak si nastavit dobře to školní prostředí. Každopádně Ondřej Nomer a to, jak napomáhá tomu, aby byli děti a učitelé v tuto chvíli v e-bezpečí. Tak děkuji za slovo. Já tady zastupuji neziskovou organizaci Učitel naživo, která se zaměřuje vlastně na přípravu budoucích učitelů a podporu stávajících učitelů a podporu stávajících ředitelů škol. Takže my jsme samozřejmě naše aktivity vlastně museli od toho března převést do toho světa online. A ačkoliv z začátku samozřejmě byly obavy, tak myslím, že podle té zpětné vazby, co teď mám, se nám to povedlo velmi dobře. Dokonce se snažíme jít příkladem a sdílet ty naše zkušenosti a tedy nepůsobíme jenom na ty naše studenty, ty kteří působí v těch školách nebo kteří v nich chtějí působit a třeba tam právě vlastně realizují tu pedagogickou praxi, ale vlastně i na ty naše provázející učitele, čili učitele z dalších škol, kde vlastně na té praxi ti naši učitelé jsou. Takže ta skupina těch učitelů, s kterými máme jako poměrně intenzivní kontakty, je poměrně hodně široká. Ještě bych řekl možná, že to téma e-bezpečnosti nebo bezpečnosti online úplně jako nevyčleňujeme, je to prostě součást toho vzdělávání na dálku a takhle k tomu tedy přistupujeme, takže určitě se jim zabýváme, ale já osobně se právě tím vzděláváním na dálku nebo distančním vzděláváním zabývám jako velmi intenzivně půl roku, snažím se teda všemi svými způsoby, čili píšu články, pořádám nebo účastním se webinářům, vytvořil jsem několik e-learningových kurzů, jeden tady pan ředitel Faltýn už zmiňoval na ministerstvu, vystupuji na různých konferencích s těmi tématy, které se tady toho tématu týkají, případně v médiích. Takže se snažím prostě tu problematiku vlastně nějakým způsobem zarámovat do nějakého širšího kontextu, protože samozřejmě každý z toho má nějakou dílčí zkušenost zpravidla ze svojí zkušenosti teda, anebo pak přes své děti. Nicméně zatím nám chyběla hodně data, aby jsme měli vlastně ten obraz plastický, jak to v České republice v současné době funguje. To se každým dnem teď mění, protože ty výzkumníci už spoustu dat jako nám skládají a vlastně zachycují, takže ten obrázek je pestřejší a pestřejší a myslím si, že vracet se vlastně k tvorbě metodiky, jak vyučovat na dálku, je hrozně užitečné a to téma bezpečnosti prostě do digitálních kompetencí učitele zásadně patří. A jak je to ze strany policie České republiky? Tak policie České republiky neustále plní svoji funkci, kvůli které je zřízená. Samozřejmě ty opatření, které v celou tu dobu fungují, tak na její výkon funkce nemají žádný vliv. Naopak pro nás je to současně je trošku náročnější z toho, že my nějaké home office a podobné věci nemůžeme z logiky věci pořádat. To distanční výkon práce od nás nepřichází moc v úvahu, takže neustále se potýkáme s kapacitou, lidskou kapacitou, jiná média odpadají do karantén a do různých jiných ošetřovacích způsobů nebo nějakých takových mimo pracovně zdravotních dovolených, ale jedeme pořád tak, jak jsme byli zvyklí a snažíme se nějakým způsobem dál dělat tu svoji práci tak, jak jsme ji dělali předtím.
A komunikuje třeba to vaše oddělení, oddělení informační kriminality nějak směrem k žákům, ke školám a podobně? No samozřejmě nekomunikuje. My nemáme i sebemenší důvod, proč bychom komunikovali směrem ke školám nebo k žákům konkrétně, protože my vyšetřujeme trestnou činnost a tam není zatím důvod, aby jsme nějakým způsobem takto komunikovali. Což je na druhou stranu vlastně dobrá zpráva. Každopádně paní Šimunková, ICT koordinátorka, jak vy ze své pozice napomáháte tomu, aby byli žáci a učitelé v bezpečí při online výuce? Tak já musím říct, že jednak uvést, že působím na 8letém gymnáziu v okresním městě středního typu, máme asi 500 žáků. A moje úloha ICT koordinátora je opravdu velmi jasně stanovená jako podpora uživatelů, a to jak učitelů, tak žáků. To, že my teď tady se bavíme o bezpečnosti práce na počítači, na internetu, tak to my jako škola řešíme už opravdu spoustu let. Když ještě jenom začínalo se vlastně mluvit o těch věcech, tak jsme se snažili aktivně k tomu přistupovat a vzdělávat nejenom děti, ale i rodiče. Takže si myslím, že tady ten přechod do online výuky nebyl asi pro naše žáky z hlediska bezpečnosti nějak zásadní změna. Na druhou stranu, i když třeba teď navážu na řeč o policii České republiky, tak právě díky tomu dlouhodobému působení se vlastně toto téma dostává i u nás třeba z hlediska prevence obecně a měli jsme třeba loni pro děti přednášku, kterou právě nám přišli udělat policisté, což bylo velice, velice přínosné. Některé věci ty děti berou lépe z pohledu lidí mimo školu, když můžu být tak konkrétně. Ale teď konkrétně k té situaci během online výuky musím říct, že já jako učitel informatiky a ICT koordinátor mám velkou podporu v komunitách, kterých jsem členem. Jedna, která je jednota školských informatiků, která velice dobře funguje, když je nějaký problém, že si to můžeme vydiskutovat mezi sebou. A pak různé podpůrné skupiny na Facebooku, kde velice rychle se dá zjistit, jaká situace je, jaké jsou problémy, případně jak je řešit. Já bych tu problematiku rozdělala asi na dvě velké skupiny. A to jednak věci související přímo s tou platformou, kterou tu škola používá, jak už i naznačil tady pan ředitel před chvílí. A druhá věc je taková obecná bezpečnost při práci na internetu, což předpokládám, že asi většina škol má zařazeno v rámci výuky informatiky v tom učivu. Takže děti v jisté fázi se určitě s tím setkávají, teď je otázka, jestli už to mají za sebou to vzdělávání nebo ne. Takže my jsme k tomu přistoupili, takže hnedka na jaře jsme na našem facebookovém profilu školy, jsem se snažila pravidelně upozorňovat na to, že je potřeba na věci kolem práce na počítačích dávat pozor. Tyhle informace šly hlavně k dětem a k učitelům, teda k dětem a k rodičům. A co se týče našich učitelů, tak tam jednak máme pravidelná školení a teď vlastně i v poslední době, protože se ty útoky trošku začaly množit, tak jsem na poradě měla takový větší vstup, kde jsem jednak upozornila na tu běžnou práci na internetu, ale i takové věci, jako je, aby si aktualizovali antiviry, aby dávali pozor na phishing, to znamená klikání na různé odkazy, které se můžou tvářit velice atraktivně a podobně. Takže myslím si, že na místě v těch školách, třeba v prostřednictvím nějaké porady, zmínit ty základní pravidla chování na síti i těm učitelům, protože se ocitli doma, mají různá zařízení, že jo, různě zabezpečená, tak tam je asi jisté riziko také. Díky za to. Zaznělo tu, že ministerstvo a další organizace poskytují různou podporu. Nabízí se otázka, a to už střílím zcela volně, zda je ta podpora, kterou teď naši učitelé a naše školy mají, jestli je dostatečná, nebo jestli spíše jsme reaktivní v tom, co se děje, co se začíná dít v tom online prostředí při distanční výuce. Čekal jsem, že bude velký zájem na tuto otázku odpovídat.
Já, jestli můžu, tak co se týče podpory, tak já bych řekl, že ta podpora je pro mě jako pro školu ze strany ministerstva dostatečně velká. Ty informace jsou. Samozřejmě všechno může být lepší, všechno může být horší, ale mluvím teď za vlastně za svoji školu, nebo za vlastní školu, kde stejně nakonec to skončí na tom vedení té dané školy, jakým způsobem to tam má nastavený. A pokud to vedení je trošičku progresivní v tom IT, tak tu podporu si musí najít a ta podpora je z toho ministerstva. Takže za mě bych řekl, že podpora z toho ministerstva, co se týče nabídky různých druhů webinářů, informace a tak dále, je dostatečná. Paní Šimunková to má zvednutou ruku. Máte vyplý mikrofon, prosím pěkně. Děkuji. Tak jsem zvyklá učit, tak to mám furt zaplý. Tak já bych chtěla říct, že z pohledu učitelů, jako už těch úplně nejobyčejnějších učitelů, může dojít k jistému zahlcení. Že ta nabídka je hodně široká a tak, jak právě před chvíli pan ředitel správně poznamenal, je asi hodně důležité, aby se to nějak vzalo v rámci školy rámcově a nebylo necháno jenom na jednotlivcích, protože si myslím, že mohou být opravdu už přetíženi, zahlceni. Jo, tak proto já si myslím, že to máme jako na té škole dobře vyřešeno, že to trošku vyhledáme pro ně a pak už jenom jim dáme ty důležitější informace. Samozřejmě, kdo chce, tak si najde. Ta nabídka je teď opravdu široká, buď přes SIPO webináře nebo i teda z různých jiných směrů, takže si myslím, že rozhodně nejsme hozeni úplně do nějakého prázdna, spíš si myslím, že je ten problém toho, že už na to možná ne vždycky zbývají síly u těch učitelů. Ondřej Neumer chce navázat a pak registruje Slávka Horu. Vy jste, Dane, zmínil tu, jestli je reaktivnost, jestli reagujeme, nebo jako jestli jsme ve vleku. Já myslím, že jsme do jisté míry ve vleku, ale to je prostě jako asi normální, jo, protože nastala situace, kterou asi málo kdo očekával a to je, myslím, potřeba jako stále opakovat, že my v České republice jsme učitele nikdy na tady tu situaci vlastně nepřipravovali. Ačkoliv digitální technologie jsme ve výuce využívali nebo snažili jsme se i v pregraduální přípravě, i v dalším vzdělávání učitelů, tak ale vždy to bylo formou, kdy byli učitelé i žáci na jednom místě a nějakým způsobem tu výuku, ty technologie obohacovali. Ale v situaci toho lockdownu, kdy jsou skutečně izolováni fyzicky od sebe, na to jsme je nepřipravovali. A to je prostě jiná didaktika, jiná metodika, nebo prostě jsou to jiné postupy, které je potřeba jak si uplatňovat. Tak to myslím, že je potřeba jako stále říkat, a vlastně to není špatně, že to je vlastně reaktivní v tomhle směru. Protože jsou tady samozřejmě státy, kde prostě třeba kvůli vzdálenostem velkým tady tu zkušenost měli v minulosti, třeba Austrálie, já jsem to viděl ve Finsku, kdy používali telemost s dětmi, které byly někde na ostrově, ale my jsme ji tady neměli tuhle zkušenost, takže pro nás je to nové. A jenom chci potvrdit tu zkušenost, co říkala i paní Šimunková, ten problém vlastně v té podpoře dneska není v tom, že by tady byl nedostatek podpory, jako spíš právě ten obecní problém, že té podpory je hodně, je tady obrovská exploze toho videomateriálu, podobně jako tady nějakých webinářů, obtížně se v tom vyhledává pro učitele, takže spíše jako si myslím, že je pro učitele obtížné najít nějaké ucelené celky, kde by vlastně ta didaktika a metodika byla sepsána, ale to je tím, že prostě tak to ještě není, tak daleko jako nejsme. Spíš vlastně dneska se nejlépe učí učitelé, takže prostě sledují ty webináře, čtou články a vlastně různě na internetu hledají vlastně podporu, tedy ty, kteří ji hledají, ale k tomu se ještě asi dostaneme. Díky za to, Slávek Hora. No, Ondřej mi tady připomněl takovou historickou událost, a to je seriál Skipy. Nevím, jestli jste vy ostatní a zvláště méně zkušení kolegové někdy viděli, ale vyzkoušejte si, puste si. Já jsem nedávno hledal spolu s Petrou Boháčkovou podklady pro nějaký jiný kulatý stůl a Skipyho jsem si pamatoval, takže jsme se hledali, kdy ten seriál byl natočen. Tam totiž probíhá výuka na dálku. Ten chlapec v té buši je vzděláván přes vysílačku a takovou jednoduchou televizi a ten seriál byl natočen v roce 1969. Tak díky za připomenutí.
už asi v té době se tyhle věci řešily, to jsou velké, velké vzdálenosti, takže tam taky nějak škola musí probíhat. Já jsem chtěl říct, že s tím probíhá zároveň teďko jakési neformální vzdělávání, aby jsme se tedy dostali od těch institucí, a že kdo má vytvořenou svoji PLN, tedy Personal Network Learning, tak v podstatě sleduje jenom ty komunity, které diskutují o určitých problémech a tímhle způsobem se vzdělává. Takže pokud můžu vyzvat ty, kteří nás sledují, tak když si aktivně tvoříte svoji učící se síť, tak oni vám vždycky pomůžou. Položíte dotaz ve facebookových skupinách a okamžitě máte nějaké nápady na řešení. A chtěl jsem jenom říct v reakci na své předřečníky, že vlastně nikdy na takovéhle situace nebudeme připraveni, protože žijeme nějaký život, který se nějak proměňuje. My se prostě potřebujeme přizpůsobovat a nějak řešit ty situace. Takže se odehraje nějaká situace a my musíme upravovat to naše bezpečné prostředí tak, aby bylo bezpečnější. Bezpečné nikdy nebude. Tak to je všechno, co jsem chtěl říct. Díky. Provokativní otázka. Z těch vyjádření, která tu teď zazněla, tak to vlastně zní, že ta podpora tu sice je, ale člověk ji musí hledat, třídit a podobně. A zároveň, že to záleží do určité míry na aktivitě, případně neaktivitě toho učitele a konkrétního vedení, jestli se s tím dokáže popasovat. Vrací mě to k úvaze nad autonomií našich škol a autonomií našich učitelů. Je to tak? Tak já, když jsem teda si dále naznačil to vedení, tak jestli můžu, tak samozřejmě je to na tom samozřejmě vedení. Ty informace, pokud ty učitelé chtějí učit, připravovat se na ty online hodiny, tak toho materiálu je opravdu strašná spousta. Nikdo si je schopen vyhledat všechno sám, nikdo tu podporu nějakým způsobem potřebuje. My jsme k tomu u nás přistoupili trošičku jinak. Já se snažím vyhledávat nějaké zdroje, dát je nějakým způsobem dohromady, poskytnout je učitelům uceleným a už potom záleží opravdu na tom učiteli nebo na té učitelce, který zdroj si najde, buď má nějaký svůj, nebo dostane prostě nějakým e-mailem nějaký souhrn zdrojů. Samozřejmě na jaro to bylo prostě v uvozovkách masakr, protože těch zdrojů já jsem rozesílal spoustu, protože na to nebyl čas, aby teda škola přešla do toho online prostředí. Jako teď na podzim už to je, teď už je to, bych řekl, bez problémů. Už si každý učitel našel to svoje, co potřebuje. A řekl bych, že ta autonomie školy je velká. Já s tím souhlasím, protože si to školu můžu řídit, jak já uznám zjednodušeně jako za vhodné, co by mohlo být jako dobrý, protože každá škola má úplně jiný specifika. My jsme tady třeba ve městě dvě takové větší školy. Jedna jede na jednom systému, my jedeme na druhém systému. A v současné době si asi nedovedu představit, že by někdo vlastně, když to řeknu, tvořil nějakou jednotnou online výuku a tak dále, protože ty třídy jsou úplně různé, ty děti v těch třídách jsou různé a opravdu v té škole ten ředitel nebo to vedení té školy a učitelé znají ty svoje třídy, ty svoje děti, co vlastně potřebují. To znamená, nedá se udělat nějaká univerzální jedna platforma něčeho a tu potom vnutit vlastně těm školám, aby podle tohohle učili. To si myslím, že asi není vhodné. Kamil Kopecký chce reagovat. Já bych možná navázal na tu problematiku toho aktivního vyhledávání informací na internetu a vůbec té touze učitelů se vzdělávat. No, my jsme se pokusili v letošním roce v rámci výzkumu Český učitel ve světě technologií zmapovat, kolik procent učitelů reálně opravdu je členy těchto různých vzdělávacích komunit, různých učitelských sdružení, učitelské platformy a tak dál. A ono je to docela málo učitelů. Já jsem si teďka otevřel čísla. Je to vlastně zhruba kolem 36% učitelů. Takže pořád je tady 60% učitelů, kteří v podstatě nejsou natolik zapálení, že by si hledali webináře, že by navštěvovali komunity, že by kladli ty dotazy. A možná by bylo dobré soustředit se právě na ně a najít nějaké cesty, jak je dostat do toho učícího se prostředí nebo do toho kooperativního prostředí. Takže to je jedna věc. A když se podívám teďka na incidenty, protože vlastně projekt e-bezpečí pravidelně řeší incidenty, které jsou spojené s narušováním výuky a s únikem různých osobních údajů a podobně,
úplně v podstatě v 90% byl ten problém způsoben špatným nastavením té skupiny, té komunity, toho prostředí ze strany buď učitele nebo ajťáka té školy. Takže ono samozřejmě záleží na tom, jestli ta škola má opravdu vybudovanou tu podporu, jestli má toho ajťáka, který je schopen těm učitelům tu podporu poskytnout. Což taky v tuto chvíli asi nejsou přesná data, kolik reálných IT expertů ve školách v tuto chvíli je. Ale myslím si, že je docela málo, protože třeba ze zkušenosti, kterou mám já, což je každý rok zhruba asi 1500 učitelů z nejrůznějších škol z České republiky, tak oni fungují sdílení ajťáci. Že jeden ajťák je sdílený třeba pro 5 škol, v pondělí má na starosti jednu školu, v úterý druhou školu a tak dále, že prostě nepracuje na plný úvazek a stará se třeba jenom o hardwareové záležitosti, o síťové prvky a podobné věci a nestará se třeba o nastavení těch vzdělávacích systémů. Takže za mě určitě si myslím, že je potřeba personálně posílit ty školy a cílit na tu část učitelů, kteří se prostě nechtějí vzdělávat. Nejsou k tomu motivováni, nebo jsou přetížení, nebo prostě na to nemají čas. Takže abychom zase se na to nedívali jako moc naivně, že všichni učitelé jsou nadšení a sledují a vzdělávají se, tak ta realita je malinko jiná. Díky za doplnění těch dat. Reagovat chce také paní Šimunková, pak Slávek Hora, pak Ondřej Neumajer. Tak já možná nejdřív na předřečníka. Myslím si, že asi bychom museli trošku víc zkoumat, odkud ta data máte. Já pokud mám přehled o mých kolezích z mé školy, tak si myslím, že ta snaha vzdělávat se je veliká, ale je pravda, že třeba ta data hledají ve svém blízkém okolí, ve svých kontaktech, které mají třeba z předmětových komisí nebo ještě ze svých studií. Jo? Takže to vám třeba může vypadnout trošku z těch vašich výzkumů. Já to vidím naopak velice optimisticky, co se týče té snahy vzdělávání. Druhá věc je přetížení, jak už jsem o tom mluvila. Pokud bych se vrátila k té původní otázce autonomie škol a učitelů, ale v souvislosti s tou bezpečností, tak si myslím, že by ta autonomie na úrovni učitele asi moc velká být neměla. Že to je opravdu věc, kterou by měla řešit škola jako taková a nastavit to pro své pedagogy a pro své žáky nějak jednotně. Myslím si, že by za to měl nést odpovědnost buď ředitel nebo pověřený pracovník, jako je třeba ten ICT koordinátor. Tady teda zase asi navážu na to, že jedna věc je správce techniky, správce sítě a ICT koordinátor dělá něco úplně jiného, ten má opravdu podporovat ty uživatele a starat se třeba o tu výuku. A my samozřejmě, i když máme personálně zajištěný tyhle dvě funkce, tak tím, že přišla potřeba vzdělávat před online systém, my používáme Microsoft Office 365, což je poměrně robustní systém, tak najednou vyvstala potřeba dalšího člověka, aspoň na snížený úvazek, který by tohle zastřešoval, vzdělal se v tom, protože to správcovství toho systému není až tak jednoduché, potřeba se tomu věnovat. Takže pak jsme teda opravdu museli vyčlenit dalšího člověka, který tohle má na starost. A myslím si, že právě to personální posílení těch škol je tady v tom asi velmi důležité, protože spousta škol ani toho ICT koordinátora nemá, natož ještě toho, kdo by se staral o ten systém. Jo, tady si myslím, že dochází k velké disproporci toho, co ty školy potřebují z technického hlediska a jaké mají možnosti. Díky za to, Slávku. No, já jsem právě tady chtěl říct, že možná, že je, a to určitě finančně podhodnocené to financování škol, kdy nám v podstatě nezbývají prostředky na to, abychom měli odborníka, který se bude zabývat bezpečností a nastavením těch systémů. A v podstatě tohle nemůže řešit učitel. Učitel tyhle věci učí, ale nemůže je řešit v tom plném provozu. Já bych chtěl ještě říct, že určitě se zvýšil počet učitelů, kteří se v poslední době vzdělávají a vstupují do komunit. I těch facebookových, já to vidím na skupinách, ve kterých třeba jsem ten, kdo tam nějak řídí moderátorem těch skupin, a myslím si, že jich přibývá. I po těch seminářích, po kterých jezdím, tak je vlastně hlad po informacích, hlad po různých blozích, skupinách na Facebooku, takže si myslím, že určitě to nebude jen těch 36%, jak uváděl Kamil, ale že ten počet neustále vzrůstá. Nevím, jestli se dají donutit učitele k tomu, aby
vstupovali a dobrovolně se ve svém volném čase pak ještě vzdělávali. Tady ten systém zase trochu kulhá. No a myslím, že se teďko na jaře i na podzim projevilo to, že je asi dobře tu informatiku infiltrovat i do ostatních předmětů průřezem. Já jsem to dělal několik let, učil jsem informatiku při dějepise a dějepis při informatice a ono to funguje. Jenom prostě člověk musí chtít a vymyslet nějaké koncepty. Reagovat chce Ondřej Neumér a pak Jaroslav Faltin. Já bych chtěl být takový optimista jako Slávek, ale spíš se vrátím k těm číslům. Kamil už tady prezentoval nějaká svoje čísla. Minulý týden vyšla tematická zpráva České školní inspekce o distančním vzdělávání. Myslím, že je velmi zajímavé si ji přečíst. A zároveň to není úplně uspokojivé čtení. V té první vlně, naštěstí tam jsou tedy odděleny a je potřeba si říct, že ta první vlna jarní má úplně jiné charakteristiky než teď ta druhá podzimní. V té první vlně, podle teda toho zjištění inspekce, používalo především e-mail 77% učitelů pro komunikaci s žáky. Což samozřejmě jako svědčí o tom, že ty platformy, které vlastně v té době ještě možná ani na mnoha školách nebyly zavedeny, my máme nějakou zprávu inspekční 3 roky zpátky, tam to bylo zhruba polovina škol, tak vlastně ty prostě ještě neuměli používat, ani neměli zavedeny. Takže to se určitě teďkon změnilo. Ale když čteme tu zprávu o těch číslech teďkon z nového školního roku, tak musím říct, že mě nejvíc jako zaujala informace o tom, že 42% učitelů deklaruje, že si svoje digitální kompetence nijak nezlepšili. Nijak se v jejich využívání těch učitelů s technologiemi vlastně neposunulo. Tak to tam konkrétně je. Což si vůbec nedovedu představit, protože i kdyby ta dobrá interpretace by byla, že ty učitelé byli už tak dobří předtím a tudíž se neposunuli, ale takhle to není. Jenom když se podíváme na to, jak se třeba zásadně změnily ty nástroje synchronní komunikace, ty videokonferenční systémy, které prostě v březnu fungovaly nějak a dneska fungují jinak. Jo? Ta bezpečnost, že tam je možné zadávat heslo, pustit tam jen žáky z domény, využívat to předsálí, možnost hlásit se o slovo, sdílená nástěnka, teď ty skupinové místnosti. To jsou všechno věci, které tam dřív nebyly, nebo byly jenom v těch profesionálních systémech, které školám zadarmo dostupné nebyly. Dneska jsou školám dostupné běžně, zdarma. A tudíž je jasné, že prostě pokud učitelé využívají tyhle systémy, tak se výrazně posunuli v těchto kompetencích. A pokud učitelé jaksi sdělují, že se neposunuli, tak se obávám, že to vlastně je určitý signál o tom, že těch učitelů, jak říká Slávek, je více, tak já se bojím, že jich není více, že jsme prostě uzavřeni v té bublině těch, kteří spolu mluví a ti, co nás tady dneska sledují, ale majorita učitelů se zas tak bohužel neposouvá. Pan ředitel Faltin? Já jsem chtěl zareagovat na dvě věci. Mně se naopak moc líbil optimismus pana kolegy Hory, protože kdykoliv zaznívá optimismus ze školy, tak je to samozřejmě dobrá zpráva nejenom pro ministerstvo, ale zejména pro všechny děti, které do té školy chodí. Ale chtěl jsem v té otázce IT experta ve škole, který je v podstatě nepedagogickým pracovníkem. Já jsem si vědom, že tohle je zásadní téma a ta potřeba je jednoznačně rostoucí. Víte dobře, že jsme v posledních letech připravovali a spustili reformu financování regionálního školství. To samozřejmě počítá s nějakými hodnotami nepedagogických pracovníků. A pak, když by se měla tahle ta reforma dál posouvat v implementaci, tak za mě tohle bude určitě ta hlavní prioritní oblast. To v nějakém dlouhodobějším výhledu. A co se týká krátkodobého, tak já jsem při přípravě té změny RVP a revize přípravy nové informatiky samozřejmě hovořil s řadou škol a ukazuje se, že na mnoha školách funguje IT expert, takže je zajištěný ve spolupráci se zřizovatelem, což je model, který jistě po života schopný je na řadě školy funkční. Myslím si, že v tomhle by mohlo ministerstvo přijít s tím, že ty příklady spolupráce se zřizovateli zpřístupní ostatním školám a že ponese tohleto téma nějakou veřejnou diskuzí, do které zapojí zřizovatele a jejich platformy, jako je třeba Sdružení města obcí a Svaz místních samospráv. Tam si myslím, že i v souvislosti se zajištěním podmínek, ne těch personálních,
a je to určitě velké téma diskuze celá nová informatika, takže tady bych rád apeloval na ty, kdo mohou nabídnout takové příklady dobré praxe. Já sám, jak jsem říkal, některý výma, budu se snažit je zpřístupnit tak, aby se dařilo se zřizovateli vyjednávat tohleto zapojení, ten jejich podíl na vzdělávání, protože je to, a tím se nevzdávám samozřejmě odpovědnosti ministerstva, ale je to i odpovědnost zřizovatelů a já budu moc rád, když tohle diskuzi pro to personální zajištění, které je skutečně nezbytné, povedeme. Tady je potřeba si uvědomit, že přibližně 30% českých škol jsou malé venkovské školy, že jsou v tom velice rozdrobeném, fragmentovaném systému, který je mimochodem v Evropě unikátní. Ty školy od sebe daleko, jsou tam malé počty žáků, takže ten náš systém, na rozdíl od systému třeba v Německu nebo ve Francii, je celkově nesmírně drahý, protože pokud chceme něco zajistit pro každou školu, tak to samozřejmě vyjde dráž, včetně těch položek hloubě rozpočtově řečeno, pokud se bavíme o personálním a materiálním zajištění, které souvisí s informatikou, technologiemi a zajištěním bezpečnosti. Zazněla tu kolikrát různá data o tom, jak tedy na tom jsme. Jednak inspekční zpráva, která vyšla teď nedávno o tom jaru, zároveň Kamil Kopecký tady popisoval výzkumy. Máme vlastně data o tom, jak se třeba změnila ta situace, co se týče bezpečnosti. Paní Šimunková tady zmínila, že narostly nějaké útoky nebo bylo slyšet o nějakých vpádech do hodin a podobně. Máme taková data, víme o nich, víme, co se děje nebo jak se to změnilo a hlásí se paní Šimunková. Já bych chtěla říct, že z pohledu naší školy jsme nezaznamenali žádné zvýšení nějakých útoků. Možná je to tím, že jsme 8leté gymnázium. Jo, že myslím si, že asi víc teď tím trpí třeba základní školy nebo nějaké učňovské školy. Druhá věc je, že jsem se minulý týden účastnila jako poslucháč debaty s generálním ředitelem firmy Avast. Vlastně oni vytvářejí antivirový software. A přímo jsem se ho ptala, jestli registrují nějaké větší problémy ze školního prostředí. A on mi teda řekl, že o tom neví. Že by byly nějaké útoky zaměřené zvenčí na školství jako takové. Jo, to pro mě bylo podstatné, jestli teda mám to zkoumat a připravovat své učitele na toto. Bylo mi řečeno, že vlastně u nás není takové finanční zázemí, aby to bylo pro nějaký cílený útok asi atraktivní, takže si myslím, že spíš se asi potýkáme s nějakou aktivitou dětí nebo nějakých lidí zvenčí, kteří se snaží infiltrovat do té výuky a narušovat ji. To jsme asi všichni zaznamenali v médiích. Ale z mého pohledu z praxe, i když jsem vlastně zjišťovala mezi kolegy, zda se něco takového děje, tak u nás tenhle problém nemáme. Já se právě díky za to chtěl zeptat spíš na to, jestli to sbíráme v nějakém komplexnějším šetření, protože u nás se třeba něco takového stalo, na jiných místech přesně, jak říkáte vy, o ničem takovém neslyšeli. Každopádně hlásí se Slávek Hora a Kamil Kopecký a pak Ondřej Nemér. Slávku? No, já jsem chtěl říct, že v podstatě to, já tomu říkám elektronické zlobení, těch žáků, tak to prostě muselo přijít. To je jenom otázka času, kdy se to objeví. Tak stejně jako žáci třeba někdy narušují hodinu, tak je to vlastně vzkaz tomu učiteli, jestli náhodou se neděje něco, co už je nudné a jestli učitel nemá nějak trošku proměnit tu hodinu, ten repertoár metod, který používá. A pro mě ještě to, co připomínám hodně na seminářích, jsou třeba vztahy se žáky. Tak jestli třeba to žáci nedělají těm učitelům, kteří nemají dobré vztahy se žáky. Já tady chci apelovat na všechny, aby první řešili právě to, jak spolu vycházejí, jak se vzájemně chovají, protože teď se to elektronicky online dělá docela dost těžko, ale asi to jde. A aby se věnovali, až přijdou do školy právě těmto vztahům a snažili se je narovnat. A potom možná ubude jak toho prezenčního zlobení, tak i toho zlobení elektronického. Takže za mě jsou to vztahy a well-being ve škole. Dobré klima ve třídě a zdravé prostředí.
Díky za tohle. Každopádně jsme ve 3:45 a jak bylo předesláno, pan ředitel Faltýn se bude muset odpojit. Já vám děkuji za vaši účast. Kdybyste chtěli ještě něco závěrem říci, vzkázat divákům či panelistům, je teď ta nejlepší chvíle. Já děkuji za pozvání. Pokud se na něco nedostalo, tak předpokládám, že se od vás jako organizátorů ty dotazy třeba zkonzultujeme, tak abychom je nenechali bez odpovědi, jinak starovou vám bohužel musím na další jednání. Děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste se připojil a navázat chtěl Ondřej Neumayer. Zapněte si prosím pěkně mikrofon. Díky. Já takhle mohu, nemám žádná data, abych přímo odpověděl, protože jsem si vlastně nevšiml, že by někdo taková data centrálně sbíral. Určitě jsem monitoroval několik operátorů a právě bezpečnostních firm, které vlastně ten zvyšující se problém s bezpečností jako indikovali. Ale musím říct, že jsem byl hodně překvapen, když jsem si pak procházel podrobněji tu zprávu České školní inspekce. Vlastně ani v té jarní, ani teď v té týden staré není ani jediná zmínka o bezpečnosti. Jo, což považuji, že teda určitě jako je nějaké opominutí, které asi nastat nemělo, protože prostě když se bavíme o digitální gramotnosti a o technologiích, tak tam ta bezpečnost vždycky má nějakou roli a je potřeba ji jako zmínit. Nicméně bych rád teda tady využil tady tu možnost. My jsme v Učiteli naživo zhruba před 2-3 týdny zveřejnili takový infografiku 15 praktických rad, jak na vyučování přes videokonference a setkalo se to s velkým ohlasem všude, kde jsme to teda elektronicky publikovali, dostali jsme spoustu zpětné vazby. A to nás povzbudilo, takže jsme připravili nový materiál, který bych tady právě rád vlastně zveřejnil, protože dneska jsme ho dokončili a zveřejnili. Je to materiál, který se jmenuje Jak bezpečně vyučovat přes videokonference. A my jsme se snažili pokrýt něco, co ještě jako pokryto není zatím v českém kontextu. Takže ten materiál je to 2-3 stránkový dokument na stránkách Učitele naživo, který vlastně se zaprvé teda zabývá tím, jak vytvořit a nastavit vlastně bezpečné videokonferenční prostředí. V druhém bodu právě tím, co dělat bezprostředně, když dojde k nějakému narušení výuky. A v třetí části vlastně, jak následně pracovat s dětmi, které tím narušením vlastně prošly, které to zažily. To samozřejmě se odvíjí od spousty faktorů, jako jak jsou staré ty děti, jaké to narušení bylo, jestli to byla jenom legrace, nebo opravdu tam někdo pustil nějaký video, explicitní obsah. Takže je tam nějaké doporučení, nějaké psychologické, možná až psychohygienické intervenci, kterou ten učitel by měl určitě jako zajistit, zejména u těch menších dětí. Takže pokud mohu doporučit, tak podívejte se na ten odkaz, který vidíte a šiřte dále. Já ještě poprosím režii, aby ho hodila třeba do komentářů pod příspěvek. Jen bych se chtěl dozeptat, než předám slovo Kamilovi Koteckému. Vy jste teď mluvil o dvou tematických zprávách České školní inspekce. Ta ale, která je týden stará, tak pokud mám správné informace, tak hovoří právě o té jarní výuce. A o tom podzimu, o těchto týdnech vlastně nemáme ještě žádná data, tak jsem se jenom chtěl ujistit, jestli se bavíme o tom samém. Ta hovoří o datech, která jsou tam teďkon z té současné situace. Tak, to jsem se dozvěděl a někteří panelisté něco nového. Rád si to přečtu, každopádně chtěl navázat Kamil Kopecký. Já bych určitě chtěl souhlasit se Slávkem ohledně toho školního klimatu, to je naprosto zásadní. A my teda máme data, která byla sbírána do dubna, od února do dubna, takže vlastně jsme chytli začátek té pandemie, ale ta data se týkala minulého školního roku, protože nás zajímal celý ten školní rok. A vlastně správci sítí nám potvrdili, že asi ve 23%, což je asi čtvrtina škol, zažili nějaký typ útoku na školní sítě a nejčastější byl ransomware. A ono to vlastně přesně kopíruje i ty bezpečnostní trendy, které se objevily v nemocnicích a kdekoliv jinde. Nicméně v drtivé většině případů se podařilo, jak kdyby ta data obnovit, zachránit, nedošlo k nějakým jak kdyby vážným následkům. Takže to jsou data jednoho typu, takže víme, že určitě k nějakým útokům na školní sítě jako dochází, ale není to masové, není to v třeba 70-80% škol, ale objevuje se to u té čtvrtiny. No a když se podíváme data, která máme nazbírané o incidentech, tak já jsem si právě vytáhl od nás poradny, máme nahlášených 43 incidentů ze škol z celé České
České republiky, ale v drtivé většině případů jsou to právě ty situace, co popisoval Slávek, kdy opravdu došlo spíš k nějaké jako provokaci nebo k nějakému škádlení toho učitele, k nějakému třeba nepochopenému vtípku, ale opravdu se nejedná o nějaké extrémně vážné situace. Vymyká se nám tam asi 5 případů, kdy došlo opravdu k nahrávce školní hodiny, k nasdílení, k rozšíření. Vlastně s Danielem Pražákem jsme řešili několik podobných případů, kdy došlo k zneužití toho záznamu z hodin, ale opět nejsou to nějaká extrémní čísla. Máme samozřejmě data i od Avastu, se kterým spolupracujeme 2,5 roku, máme i data od Google, máme i data od dalších provozovatelů a opravdu nebyl vidět nějaký radikální nárůst jako počtu útoků na školy, který by byl vedený jako zvenčí. Daleko větší dopady na to dítě nebo i na učitele by nás spíš ta izolace, to, že ty děti byly odloučeny a podobně. Tak to jenom, abychom nějak upřesnili ta data. Díky za to. Myslím, že z tohohle kulatého stolu si můžeme odnést termín elektronické zlobení. Ondřej Neumer chtěl ještě navázat. Jo, já jenom, abych uvedl na správnou míru nebo upřesnil, měl jste pravdu, ta zpráva skutečně je o minulém školním roce, o tom druhém pololetí, nicméně tím, že byla publikována v minulém týdnu a vlastně ze situace toho současného, tak už tam reflektuje některé vlastně ty skutky, co se teď děje ve školách. A rozhodně bych jako doporučil, protože to myslím, že je velmi dobře zpracováno, vlastně posledních celých asi 5 nebo 6 stránek různě tematicky členěných doporučení právě na to, kam mohou ředitelé škol, případně učitelé, vlastně chodit na online zdroje pro vlastně tu současnou situaci. Takže je tam něco, co určitě stojí jako se za to na to, už jen kvůli tomuhle se na to podívat. A to jsou právě zdroje, které jsou teď aktuální. Takhle. Předám ještě komentář takhle do pléna našim panelistům z Facebooku. Požadavek na finanční podporu nepedagogických pracovníků, konkrétně IT správce v rámci nového systému financování, byl již diskutován v červnu. Na NPI Plzeň máme stejnou zkušenost právě kvůli vysokému počtu malých škol. Předem díky za posunutí tohoto problému, Šlajchová. Tak doufáme, že si to pan ředitel Faltín pustí ze záznamu. My se rozhodně budeme snažit předat tento podnět. Ptá se zároveň Vojtěch Hála. Domnívám se, že narušování výuky může souviset i s tím, že teď je povinná účast. Tudíž tam sedí i žáci, kteří o to nestojí. Raději by byli jinde. Nebylo by lepší dát povinnost odevzdávat výstupy, prokazovat výsledky vzdělávání, ale ne účasti na online hodinách? Tím rovnou můžeme vzít jednu z těch otázek, která byla avizovaná dopředu, vlastně jak se změnila ta jarní situace a ta podzimní situace právě v tom, že teď je to distanční vzdělávání povinné. Tak pokud chce někdo reagovat, Slávek Hora se hlásí. Tak já jsem si vzal k srdci to, že se musím zapnout mikrofon. Já bych řekl, že tady je zásadní nepochopení toho, co to je ta distanční výuka. To znamená, že řada škol vyžaduje povinnost být na online výuce, ale já tam třeba z různých důvodů nemohu být. Jednak mi mohl vypadnout internet, to je takový jako schválnost, že se to odehraje. Pak jsou také rodiny, kde je víc lidí na jednom počítači nebo mají mizerné připojení k internetu, tak já vždycky na seminářích vyzývám kolegy učitele, aby přemýšleli o různých situacích, které se v těch rodinách mohou dít. Oni třeba na středních školách se stěžují, že studenti místo výuky chodí na brigádu, ale já jsem se ptal, jestli si taky uvědomují, že rodiče mohli přijít o práci a jediný příjem, který ta rodina má, je z brigády toho kluka nebo té holky ze střední školy. A to učitelé třeba zalapali po dechu a říkali, aha, tohle my jsme si vůbec neuvědomili. Takže co vlastně je ta distanční výuka? Mám být povinně na těch online hodinách, když mám nějaké objektivní důvody? Samozřejmě, že se pod to skryje i spousty dětí, které žádné objektivní důvody nemají a chtějí prostě absentovat, protože nemají rádi povinnost. Já to taky vnímám, ale je třeba si říct, co to je, to je ta distanční výuka a z toho vyjít. Díky za tento komentář. Hlásí se paní Šimunková a pak pan Neumayer. Tak já mám ještě jeden komentář ke grafům ze zprávy České školní inspekce. Jenom bych chtěla upozornit na to, na co jsme teda přišli jako školští informatici, aby si čtenáři této zprávy dali pozor na interpretaci grafů, které ne vždycky
jsou standardní, jako třeba koláčový graf, kde v součtu dostanete více než 100%. Jo, takže na to si prosím vás dejte pozor, jinak jako samozřejmě zpráva může vnést spoustu důležitých informací, jenom aby nedošlo k dezinformacím. A druhá věc ke školám. Myslím si, že vůbec povídání o distanční výuce je taky asi trošku o tom pojmu, který se nepoužívá v úplně dobrém kontextu. Je to zkrátka výuka na dálku a ta nemusí probíhat jenom online. Samozřejmě od jara jsme se poučili, byla úplně jiná situace. Ty děti třeba neměly prostředky, školy neměly prostředky, nicméně mělo tady být období, kdy se na to připravíme. Musím říct, že si myslím, že asi se školy snažily připravit, ale co jsem já jako, i jako ICT koordinátor cítila, byla poměrně malá podpora ze strany buď zřizovatele nebo ministerstva v tom přechodném období třeba prázdnin. Jo, myslím si, že tady spousta práce se dala udělat dřív a proto třeba teďka jsme ve skluzu třeba s vybavováním technikou a podobně, protože například naše škola si může pořídit techniku jenom na základě výběrového řízení přes kraj. Není to tak jednoduché, peníze taky dorazily pozdě. Jo, to jsou věci, se kterými my se musíme také potýkat. Ale když se vrátím k tomu vyučování, myslím si, že pan Hora má samozřejmě pravdu, ale my jsme to pojali tak, že jsme vlastně si ještě než se během září jsme si udělali takovou studentskou anketu, jak jsou na tom. Samozřejmě dělali jsme to i na jaře, zjišťovali jsme ten stav a snažili jsme se řešit problémy, které nastanou a věřím, že to tak dělali i ostatní školy. Tady jsme se v září už snažili tomu předejít v tom smyslu, že jsme si dali anketu, máme nové studenty, že jo, takže měli jsme tam spoustu dětí, o kterých jsme nic moc nevěděli a snažili jsme se vyřešit jejich techniku, jejich dovednosti, školili jsme je a podobně. Ministerstvo dalo nějaké doporučení s ohledem na množství té výuky a existují i docela dobrá pravidla, které už na jaře publikoval pan Brdička a jsou to mezinárodní zkušenosti o výuce na dálku. Takže si myslím, že pokud se to pojme dobře, tak to nemusí být rozhodně nějak moc úmorné pro ty děti, ale musíme si uvědomit, že v současné době je to povinná výuka, to znamená, že dochází k povinnému vzdělávání a student i střední školy, který je přihlášen k tomu vzdělávání, by se opravdu té výuky měl účastnit. Já sama jsem měla studentku na jaře, která chodila na brigády, jistě moje první otázka byla, jestli jsou na tom finančně špatně. Jo, samozřejmě. Snažili jsme se zjistit a zajistit nějaký způsob, aby to dítě mohlo se účastnit výuky a nemuselo schánět peníze. Jo, já si myslím, že na to asi vnímavý učitel slyší. Ano, strašně záleží, jak ten člověk to pojme. Spousta učitelů je i nejistých při práci s technologiemi a proto třeba automaticky se překlopí do takového jistějšího scénáře té hodiny, ale myslím si, že spousta učitelů i se snaží tu výuku zpestřit. Musíme si ale uvědomit, že my jsme pod velkým tlakem toho, co se neprobralo na jaře, co se neprobere teď. Dobře, mluví se o nějaké zmenšení toho, té nálože pro ty děti, ale každopádně teď platí nějaký ŠVP, RVP. My jsme si vědomi, že ne všechno se probere a ta zodpovědnost učitelská, že chceme ty děti něco naučit, tam asi hraje velkou roli. Pak je potřeba samozřejmě hlídat tu rovinu toho přetěžování a tak. Myslím si, že je to složitý problém. Navázat se pan Neumayer a pak pan ředitel Kliánek. Já bych rád ještě se vlastně vrátil k těm pojmům, o kterých tady hovoříme, protože to možná vnáší určité nejasnosti do té diskuze. Většina lidí předpokládá, a i my tady, že ve školách teď probíhá teda distanční výuka. Já si to nemyslím. Myslím si, že ve školách probíhá něco jiného, co se v zahraničí nazývá, v překladu bychom řekli, že to je nějaké nouzové nebo nouzová distanční výuka. Tradiční distanční výuka, kterou můžeme znát třeba z vysokých škol, z terciálního vzdělávání, je hodně závislá na perfektně připravené distanční opoře, kterou vlastně vytváří týmy specialistů. To nejenom učitel, tam je prostě grafik, je tam nějaký copywriter, je tam člověk na uživatelské rozhraní, je tam samozřejmě ten didaktik a tak dále. A pak se samozřejmě vytváří distanční e-learningové kurzy, ale tohle to tady u nás nenastalo. My skutečně jako teď zažíváme nouzovou distanční výuku, která je vlastně nějakým
uskutečňována vlastně dočasně nějakým alternativním způsobem v důsledku nějakých mimořádných okolností. Úplně typické pro ní je, že teda žáci nemohou být v kontaktu s těmi učiteli přímo ve škole, je závislá na proměnlivosti té epidemiologické situace, není jasné její zahájení, není jasný její konec. Víme, že vlastně učitel nemůže moc ovlivňovat to zázemí těch žáků, což tady teď zaznělo, protože mají prostě různorodé. A tudíž cílem vlastně té výuky, která je jenom dočasná, není ani tak vytvořit nějaké robustní vzdělávací podmínky, ale spíš poskytnout nějaký dočasný nouzový přístup k výuce a zajistit je nějakým způsobem, který lze rychle nastavit a spolehlivě provozovat. To myslím, že je důležité prostě pořád opakovat, že prostě my tady nejsme v nějakém standardním módu, kde opravdu učitelé, kdyby měli ten, tak jak říká paní Šimková, učitelé čas si to připravit. A zároveň vlastně s tou pojmologií nebo s těmi dojmy, pojmy, které tady zaznívají, ještě teda jeden, protože velmi často si lidé spojují vlastně ten pojem distanční výuka nebo vzdělávání na dálku s těmi synchronními nástroji, jako je ta videokonference, co tady právě teď vlastně zažíváme. Ale tak to jako rozhodně není. Ta metodologie výuky na dálku spíše poukazuje k tomu, že se má jednat o vyvážený mix těch nástrojů synchronních a asynchronních. Čili typicky je to práce v nějakém tom learning management systému, v systému pro řízení výuky, jako je Moodle, jako je Classroom, Google Classroom, v případě Microsoft Teamsy, ve kterém ti učitelé dávají žákům úkoly, žáci tam spolu mohou psát, mohou komunikovat, odevzdávat tam ty úkoly. A vlastně jenom tohle, tady probíhá to učení vlastně, respektive to probíhá samozřejmě u každého doma, ale tady se vlastně nějakým způsobem ověřuje, dává zpětná vazba těm žákům. A k tomu jako taková třešnička na dortu, spíš ale okrajově probíhají videokonference, nebo by měly probíhat, kde vlastně se řeší často ty věci, které nejsou úplně přímo předmětem toho vzdělávání, čili to, že se ty žáci mohou vidět, že dostávají od toho učitele nějaké vlídné slovo, že existuje, spojují se tam vlastně, prohlubují se tam vazby, že vlastně furt pořád chodí do školy. Ale není to tak, že by prostě výuka distanční se rovnala videokonference. To je prostě velká chyba a bohužel, jako často vidím, já o tom ještě budu hovořit později, ale vlastně ty obecné problémy, která ta distanční výuka vlastně přinesla, a tohle je vlastně jeden z těch nejčastěji, jako, které můžeme spatřovat, když se podíváme na jakoukoliv online výuku třeba u svých dětí. Spousta panelistů kýve a o slovo se hlásil pan ředitel Kliánek. Já bych chtěl trošičku reagovat i na Vojtu Hálu, co měl příspěvek, a potom tady na Ondřeje. Já to vezmu od konce. Já si myslím, že bylo málo ze strany teda ministerstva málo vysvětleno, nebo i médií obecně, co je to vlastně ta distanční výuka, protože spoustu rodičů opravdu na spoustě škol, co jsem zaznamenal, útočí na učitele na vedení škol, aby prostě rozvrh, který je klasicky ve škole, aby překlopili prostě do online. Což je jeden extrém. Druhý extrém byl samozřejmě takový, že je, to si nebude mít znalhávat, je spousta škol a mám s ním vlastní zkušenosti z rodiny, kde vlastně nějaká online výuka probíhá tím způsobem, že na 14 dnů pošlou maila a tím je to všechno. Takže to jsou takový dva extrémy. Naopak se mi na to ministerstvu líbilo, že dali nějaký metodický pokyn, jak by ta, dejme tomu, online konzultační video to už jednak to nazveme, jak by to asi probíhalo a ty školy, pokud to nastavili nějakým tím rozumným kompromisem, tak k tomu vzdělávání to může jenom pomoct. To znamená, pokud je nějaká ta platforma a k tomu se někdo samozřejmě připojí na nějaký konzultace, popřípadně na nějaký dovysvětlení látky a je to rozumně stanoveno, tak je to v pořádku. Ale problém je v tom, že opravdu, a je to hodně rodičů prostě útočí s tím, že musíme jako učitelé zajistit, aby děti v 8 seděli u počítače, v jednu jim možná udělali oběd a potom byly ještě takové dotazy, jestli odpoledne ještě nějaká družina bude probíhat formou online a tak dále, že by ty děti do 4 do 5 seděli u počítačů. Jo, a nebylo to zrovna nějaký jednotky rodičů, ale opravdu to bylo, já nevím, desítky rodičů, kde takhle to fungovalo. My jsme si vlastně tady na škole se musel mít schůzku s rodičema nebo se zástupcema z jednotlivých tříd, kde se jim to vysvětloval, co je to vlastně ta distanční výuka, že to není opravdu online výuka, ale jak by to mělo správný proběh, aby to mělo nějaký efekt.
A samozřejmě se mi říká, když se posadíte na pěnovním počítači, tak z toho úplně vůbec nic nemáte. Jo? Takže nějaký ten rozumný kompromis, ty 2 hodinky, nějaký konzultační denně nebo 2 až 3 max, tak je to správně jako nastavený. A ten efekt, byť ty školy jsou zavřený, tak by nemusel být nulový a samozřejmě není efekt nějaký 100%. Nebudeme si nic nalhávat. Je to opravdu, jak říká Ondřej, ta nouzová situace, ale lze to nějakým rozumným kompromisem prostě nastavit tak, aby to fungovalo. Díky za tento vstup. Pokusím se to vrátit zpátky k tématu, nebo úplně k tématu našeho kulatého stolu, protože se nám z toho nápadně stává seminář o didaktice online výuky, i přesto, že tu zazněly skvělé vstupy. Určitým tématem, které rezonovalo v tomto roce ještě před koronou, bylo téma bezpečí dětí na internetu obecně. Například pokud jsou děti sami doma bez dozoru, se pohybují na sítích. Změnila se nějak situace právě v souvislosti s distanční výukou, nebo co vlastně těm dětem na internetu hrozí, pokud třeba se tam pohybují sami bez dozoru rodiče a podobně? Já se dovolím asi na to reagovat jako první na tohle. Tohle téma, které je teďka v poslední době hodně diskutované. V souvislosti s těmi opatřeními, které na jaře a na podzim vlastně jsou, tak my jako policie České republiky, a ještě předesílám, my teda registrujeme trestné činy, které se staly, jo, my, a které byly nahlášeny. My taky samozřejmě nemůžeme vidět všechno, ale absolutně nepozorujeme žádný rozdíl. Nebo pokud bych měl být úplně přesný, je tam lehce zvýšený počet určitých jednání, o kterých možná budu mluvit později, pokud se k tomu dostaneme, ale nic zásadního, nic takového, co by stálo vůbec za zmínku. Ty rizika, která dětem hrozí na internetu, jsou neustále stejná. V první chvíli nebo na první dobrou jsou to různá podvodná jednání, různé vylákávání osobních údajů a podvodné nákupy už i pro ty děti samozřejmě, protože kupují si často, a to možná souvisí s jejich trávením volného času v dnešní době, kupují si různé třeba do online her, různé doplňky a podobně, kde teda ten počet podvodů nám trošičku vzrostl v poslední době. A dále jsou to různé dezinformace, záměrné šíření, fake news, hate crime a samozřejmě také útoky sexuálních predátorů, ale ty se absolutně neliší od toho normálního režimu, pokud to takhle mám nazvat. Díky, hlásil se pan ředitel Keliánek, paní Šimunková a pan Kopecký. Já bych chtěl jenom krátce jenom zmínit takový ten, bylo to v posledních 3 týdnech, ten fenomén těch SIM karet, že si nikdo neuvědomuje, že sice nabídne SIM karty dětem, ale tyto děti, kteří se speciálníma vzdělávacími potřebama, který nemají doma, dejme tomu, připojí na internet, tak vlastně o tom online prostředí ze školy neví absolutně nic. A tady já bych viděl velké riziko, když my vlastně těmhletím dětem bychom poskytli nějakou tu SIM kartu, poskytneme jim nějakou podporu, nastavení a tak dále a pustíme je domů a oni se připojí na internet. Tak tady vidím obrovské riziko, protože i když s těmi dětmi se to probírá na hodinách, já nevím, informatiky, ve škole, učíme je, tak ale tyhle ty děti jsou vlastně internetem nepolíbený a první, co udělají, tak budou surfovat na internetu a mohli by se stát opravdu cílem nebo podlehnout různým těmhletěm, já nevím, ať klikáním na různý odkazy, na všechno možné na tom internetu. Takže ono to sice vypadá hezky, že bychom jim poskytli nějakou SIM kartu s datama, ale už neřešíme, co by se potom opravdu jako mohlo stát, co se týče ty jejich bezpečnosti na tom internetu. Paní Šimunková. Já musím říct, že mě nepřekvapuje konstatování o tom, že nepřibývají kriminální činy s tímto kontextem. A myslím si, že to může souvisit s tím, že i rodiče si v současné době uvědomují, že děti tráví u počítače hrozně moc času, ale musíme si uvědomit, že na rozdíl od třeba situace před 2 lety, ten čas tráví úplně jinak. Pokud před 2 lety seděli u počítače 3 hodiny, tak většinou si hráli, relaxovali.
současné době my po nich potřebujeme a chceme a požadujeme, aby u počítače pracovali. Taky záleží asi, o jakém věku se bavíme. Myslím si, že je velmi důležité rozlišovat, jestli se bavíme o prvním stupni, druhém stupni středoškolácích. Ale obecně si musíme uvědomit, že pokud se ty děti vyskytují na tom internetu intenzivně, tak z větší části pravděpodobně kvůli škole. Jo? A proto si myslím, že asi tam není až tak mnohem větší prostor na ty útoky. Druhá věc je samozřejmě, že třeba někde brouzdají, někam kliknou nebo přijde nějaký mail. To je ale právě to, že se vyskytne ten ransomware asi v celé populaci, nejenom mezi dětmi. Takže z mého pohledu spíš jsem se bála. Bála jsem se toho, jak ten přechod domů se projeví na nějaké kyberšikaně. To teda musím říct, že jsem se bála odhadnout, jestli třeba ty vztahy ze tříd, které ne vždycky mohou být ideální a my během té výuky jsme schopni je trošku odchytit, s těmi dětmi pracovat, tak přeci jenom, když komunikujeme jenom přes síť, tak nemáme vůbec šanci ani zaregistrovat tyto problémy. Jo? A zatím pokud sonduju, jakože se snažím samozřejmě mapovat ten stav na naší škole, tak nemám žádnou zprávu, že bychom toto museli řešit v nějaké větší míře než obvykle. Nevím, jak jsou na tom ostatní. Pan Kopecký a pan Písecký pak. Tak já se na to podívám z pohledu zase nějakých dat a vlastně těch případů, které řešíme. Od začátku roku jsme řešili asi 350 případů útoků na jakoukoliv osobu, to znamená ať už dospělého nebo dítě, a těch dětí nás kontaktovalo 140 od začátku roku, ale v drtivé většině nás kontaktovali se stejnými problémy, s jakými nás kontaktují běžně i loni, předloni, v minulých letech. Z toho asi 30% veškerých případů jsou případy spojené se sexuálním materiálem, jo, který ale uniká v rámci vztahu. To znamená, je to součástí vztahu, nejsou to žádní predátoři, nějací dospělí lidé, ale je to vztahový problém, kdy prostě děti navážou vztah, mění nějaké intimní materiály, rozejdou se a samozřejmě vznikne nějaký výbušný materiál, který je zneužit. Máme tady i několik případů kyberšikany, o jejich zhruba 40 až 50, ale zase to se to nevymyká nijak tomu běžnému standardu, ale zajímavá byla motivace. My jsme samozřejmě zjišťovali, jako co se stalo a proč se to stalo. A ve velké části je to napojeno právě na výuku a na přehnanou výuku, kdy děti byly frustrované z toho, že právě velké množství času tráví z jejich pohledu, jak to říct, prostě nudnými aktivitami a hledali způsob, jak si frustraci jako potom vybít odpoledne po té výuce. Takže třeba po výuce kontaktovali svoje spolužáky, v průběhu výuky oni dělali screeny z obrazovky, vytvářeli různé koláže a podobně. Ale skutečně můžu potvrdit, jak říká paní Šimunková a ostatní, není tady žádný nějaký výrazný nárůst případů kyberšikany, který by se objevil v kontextu tady té pandemie a těch omezení. Je to prostě standardní počet případů, které běžně řešíme. A jinak ta kyberšikana se v té populaci pohybuje na hranici kolem 8-10% maximálně. Opravdu není to, že by 40% dětí zažívalo kyberšikanu, ne. Ty vážné formy, opravdu ty vážné útoky zažívá zhruba od 8-10%. Letos byla zveřejněna nová data z Evropské unie a je to zhruba stejné. Když se podíváme na území Evropy, tak plus minus. Prostě nejsou tam žádné země, kde by třeba polovina dětí zažívala nějaké významné agresivní výpady nebo měly nějaké negativní zkušenosti. Jo? Nicméně ty případy jsou, nezmizely, jsou tady pořád úplně nezávisle na tom, jestli to dítě je zavřeno doma a ne, nebo jestli to dopoledne, tu dopolední část tráví ve škole. Díky za tento komentář. Zároveň bavíme se tu i o bezpečí učitelů a o určité kyberšikaně vůči učitelům. Známe případy, kdy si žáci natáčí učitele, tak v tuto chvíli je to vlastně o poznání jednodušší, zároveň i s tím zveřejňováním. Jak se například proti tomuhle může učitel nějakým způsobem bránit? Už to zaznělo ideálně tím, že se snaží, aby se nedělo takové internetové zlobení a snaží se tomu předcházet nějakým klimatem, ale jsou nějaké další možnosti? Kamil Kopecký.
Samozřejmě ta ideální cesta je teda ta prevence. To znamená snažit se, aby k té situace nedocházelo. A pokud takové situace dojde, tak ji prostě neignorovat. To je takový základ. To znamená hledat nějaká řešení. V tuto chvíli existuje celá řada právních posudků právě na ty uniknuté hodiny, kde dochází k nějaké dehonestaci učitele a podobně, ale v drtivé většině je to spíš otázka přestupků nebo otázka nějakého občanskoprávního sporu. V drtivé většině případů nejde o žádné trestné činy. Jo? Tam hrozí třeba nějaká pokuta, ty výše té pokuty bývají kolem 10-15 tisíc korun maximálně, případně tam může být nějaká náhrada újmy, která by ale musela být prokazatelná. To znamená, pokud to učitel chce řešit už po tom incidentu, jo, a chce třeba odstranit ten materiál nebo chce podniknout nějaké další kroky, tak samozřejmě může, ale osobně si myslím, a to možná doplní Vašek Písecký, že z hlediska trestního práva tam asi pravděpodobně u tady těchto úniků těch intimních materiálů nenajdeme nějaký trestný čin, na který by šlo tohle jednání nějakým způsobem zjednodušeně napasovat. No a samozřejmě, když to vznikne, tak bychom měli zajistit, aby se to neopakovalo. Takže zjistit, z jakého důvodu to uniklo, jestli byla špatně nastavena práva, jestli tam byl pozván ten jiný člověk, ta cizí osoba, žáky, protože v drtivé většině případů je to o tom, že ne, že by nám někdo pronikl do hodiny, že by nějak nám hacknul jako nějaký účet nebo podobně, ale ty žáci dokonce na základě různých pozvánek, třeba youtuberů a streamerů, prostě sdílejí s těmi youtubery, streamery, kteří potom nahrávají ty hodiny, normálně přihlašovací údaje třeba do Zoomu. A to je ten problém. Vlastně naučit žáky, že tohle nesmí dělat, ale ideálně třeba volit uzavřená prostředí, jako je třeba řešení Google nebo jako je řešení třeba Microsoftu, kdy zkrátka má celý ten systém pod kontrolou škola. Tam může rozhodnout, jak budou nastavena práva, jak budou nastaveny role, že to dítě třeba nebude moc kontaktovat nikdo zvnější a podobně. Takže samozřejmě cesty tady jsou. A když se podíváme na nějaká data spojená s kyberšikanou učitelů, tak zase ty vážné formy kyberšikany zažívá v populaci učitelů zhruba 3 až 5% učitelů. Jo, 95% opravdu zažívá v drtivé většině spíš takové žertičky, takové to škádlení, takové ty jako vtípky, třeba občas jako přehnané vtípky. Ale jenom 5% učitelů zažívá něco, co by na ně mělo takový dopad, že by se to třeba odrazilo, já nevím, v nějaké rovině psychosomatické, jo, že by ty učitelé nemohli spát, že by měli třeba problémy s behaviorální oblastí a podobně. Takže zase ten fenomén tady je, ten problém tady je, ale netýká se, ty vážné formy se týkají skutečně velmi malé části učitelů. Nicméně zhruba pětina učitelů přes 20% potvrdila, že prostě zažila nějakou takovou situaci, zažila nějakou agresi, nějaký incident, nějakou dehonestaci, jo, ale je to fakt na té úrovni, není to něco drsného, není to nějaká drsná pomluva, není to něco jako zásadního, co by šlo řešit z pohledu trestního práva. Paní Šimunková chce reagovat. Já bych možná teď přenechala slovo panu Písickému, aby třeba navázal, já pak se zase chytnu, protože určitě bude mít nějaká lepší data k tomu. Děkuji. Asi nejdání o data, já jenom potvrzuji to, co pan Kopecký právě sdělil. My jsme spolu o tom měli dlouhé rozhovory, dokonce v množném čísle musím říct. A tady kromě toho narušování výuky, což je takový, nebo narušování těch konferencí, kterou tady mimochodem třeba vedeme, to je takový fenomén, který tady už byl před těmi opatřeními. Akorát nebyl v takové míře, protože se ty videokonference nepoužívaly v takové míře. A samozřejmě děti jsou hravé a zlobí. A velmi rychle přišli na nápady, jak to nějakým způsobem, já nechci ani říkat slovo zneužívat, protože spíš využít, protože opravdu většina těch věcí je, myslím, úplně nejodbornější výraz, ale chuligárna, takový prostě uličnictví. Nicméně, chtěl bych říct, ať už se jedná toho narušování různých konferencí, nebo opravdu trestných činů typu ransomware a dostání se, nabourání se do třeba školních systémů. Chtěl bych říct, že z naší zkušenosti jednoznačně vyplývá, že téměř většině případů by šlo zabránit, pokud by poškození, to znamená oběti, nevytvářely prostředí a nepomáhali útočníkům v jejich činnosti. To znamená, pokud se budeme bavit o těch věcech, správné, už to několikrát tady zaznělo, správné nastavení těch služeb. Já vím, že to není nic jednoduchého. Nechci tady, aby mě někdo obvinoval jako v jiném podobné konferenci, že tady nějakým způsobem tvrdím, že si lidé na to můžou sami a podobně, to rozhodně ne, ale většině trestně právního jednání, které se nám v kyberprostoru děje, se dá zabránit tím, když prostě oběti nebudou vytvářet prostředí tak, aby útočníkům zlehčovali a umožňovali vůbec tu jejich činnost. A to vlastně platí v té době, kterou teďka tady máme úplně nejvíc.
Paní Šimunková se hlásí dokonce dvojitě i rukou, i virtuální rukou. Tak já jsem moc ráda, že jsem předala slovo, protože tady mám přesně nahrávku na to, co jsem chtěla říci. A jsem ráda, že to zaznělo. Zase se vrátím k tomu, že zodpovědnost za to nastavení bezpečnosti by měla být na celé škole, ne na učiteli. To znamená, že je potřeba, školy už teď mají vybrané ty systémy, že jo, buď od Google, od Microsoftu nebo jiné cesty, ale tyto systémy jsou zařízené tak, aby šlo velmi dobře ošetřit právě tyhle ty vstupy do hodin a podobně. Ale musí to udělat člověk školený, odborný, vědět jak na to. To opravdu není o tom, že by to dělal každý učitel zvlášť. Takže tady si myslím, že ta úloha těch, v ideálním případě těch ajťáků nebo pana ředitele, který by sehnal někoho, kdo to té škole nastaví, je podle mě zásadní. Tohle fakt nemůže řešit každý učitel. A musím říct, že teda se to na tom Facebooku v těch skupinách podpory Microsoftu řeší velice podrobně a ty návody tam jsou. To znamená, že není problém dojít k tomu, jak se to udělat, aby opravdu ty dvířka byla co nejvíc zavřená. Čemu se nemůžeme vyhnout, je to, když dítě nasdílí své vstupní údaje, takže tady se snažíme působit i přes rodiče. Třeba u nás jsme měli včera rodičovské schůzky, takže jsme tematizovali i toto, upozorňovali rodiče, že je to důležitý údaj jako klíč k domovu, takže ty děti by to rozhodně neměly sdílet. Slávek Hora a pak Ondřej Neumayer chtějí reagovat. Já to víceméně shrnu, to, co říkali mi moji předřečníci. Mně se vždycky z té učitelské praxe vyplatilo vlastně mluvit o takových situacích před i po, když nastaly, prostě zastavit tu výuku a mluvit o tom, co se děje a proč se to děje, nastavovat a přenastavovat si společně platná pravidla, pokud některé už dodržujeme, vyhodit ho a nastavit si další, záměrně vyvolávat nějaké výukové situace a dát možnost těm dětem, jak se v tom cítí, lidem, jak se v tom cítí a proč vlastně tohle dělat nechci a co s tím budeme dál dělat jako společnost, jako komunita, který se scházejí ve škole a proč na takových věcech, na tom elektronickém zlobení vlastně já se podílím, proč na tom spolupracuji a co mi taky reálně hrozí, když tomu budu pokračovat. Takže to se vždycky vyplatilo a nemůžu říct, že by se děti pak chovaly nějakým ošklivým způsobem. Jak říkal Kamil, občas se objeví nějaký žertík, tak se společně zasmějeme, zkusíme si ukázat, proč to nepokračovat, co mi hrozí, když budu pokračovat a že mezi námi, dospělými, i dětmi mohou být citlivější duše, kterým to nemusí vyhovovat. Ondřej Neumayer a pak se hlásí pan ředitel Kliánek. Já jsem tady na začátku nebo před chvílí avizoval vlastně doporučení pro jak bezpečně vyučovat přes videokonference a přijde mi, že možná by teď pro posluchače mohlo být zajímavé, když jenom pár jich jako shrnu. Právě to, co vlastně je potřeba nastavit na začátku, konkrétně teda při té synchronní formě výuky distanční, čili při té online konferenci, protože souhlasím s paní Šimunkovou, že je potřeba, aby ten systém byl dobře připravený a nějakým profesionálem nastavený. Nicméně vlastně většina těch problémů, nebo mnoho, nevím jestli většina, ale mnoho těch konkrétních nastavení vlastně musí umět ten učitel. Prostě to patří do vlastně do digitálních kompetencí dneska učitele. Pokud prostě chce vyučovat distančně, tak musí umět si to zabezpečit. Jo? Samozřejmě v systém, který je pro něj připraven a je vlastně, to je i výhoda těch cloudových systémů dnes, že vlastně jsou uživatelsky relativně přívětivé a není potřeba jako to dělat v nějakém konkrétním kódu zdrojovém, ale přímo jenom prostě zaškrtáváním na webové stránce. Takže určitě by škola měla používat sjednocenou komunikaci, respektive sjednotit komunikaci, aby používala co nejmenší počet aplikací pro tu komunikaci. Konkrétně v těch videokonferencích tam nevidím důvod, proč by měla mít víc než jeden nástroj, se kterým se samozřejmě pak všichni lépe seznámí a budou s ním umět lépe pracovat. Měli by využívat účty, které jsou školními účty, to znamená, když ten žák se přihlásí, tak je jasné, že to je žák školy a pokud ne, tak to znamená, že někde někdo prolomil ten jeho účet nebo on ho sám někomu vlastně svěřil, ale je jasné, od koho vlastně pochází ten problém. Systémy umožňují vytvářet předsálí, kde se vlastně ti žáci, kde ty žáky může
ten učitel nechat shromáždit a pouštět je do té výuky. Jiné systémy zase umožňují zamknout tu videokonferenci, takže se tam pak nemůže dostat nikdo další a ten učitel má vlastně jistotu, že může vlastně být v tom bezpečném prostředí. Určitě platí, že by vlastně v nějakých komunikačních pravidlech školy měly být žáci i rodiče seznámeni s tím, že odkazy a hesla nepatří nikam na žádný web, na žádnou sociální síť, to už tady několikrát zaznělo. Učitel by měl dobře dávat si pozor, aby vlastně nenechával ty žáky samotné, zvlášť teda v systému, který není úplně dobře zabezpečen, kam se může připojit někdo zvenku, takže to je taky důležité i nastavit ten systém tak, aby vlastně třeba ty videokonference mohl aktivovat pouze teda uživatel s právem učitele, nikoli ty žáci, protože žáci sami, protože samozřejmě je to prostředí, které očekávají všichni, že je zabezpečené. Když pouštím dítě do školy, tak taky očekávám, že se mu v budově školní nic nestane. Při sdílení obrazovky by měli sdílet učitelé maximálně i žáci jenom to, co potřebují, čili nějakou tu část, to příslušné okno, nikoli vlastně celou obrazovku, můžou tím spouštět, s tím vlastně sdílet nějaké citlivé informace, které původně sdílet nechtěli. Dokonce pokud učitel plánuje, že nechce interaktivní hodinu nebo nějakou část výuky, tak může i zamezit tomu sdílení obrazovky, může zamezit i četování. Každopádně všechny dokumenty, které vlastně v rámci těch videohovorů, ale nejenom videohovorů, vlastně i v nějaké té asynchronní části té výuky, vzájemně ti studenti, žáci, učitelé používají, tak by měly být chráněny hesly, to znamená a přístupovými právy tedy především, to znamená opět zase zamčené a dostupné pouze pro uživatelé té dané školy, nikoli pro veřejnost. Pokud se někde ten odkaz dostane ven, tak by prostě měl být bezcenný, protože by se na něj ten cizí vetřelec vlastně dostat neměl. A poslední, abych tady nebyl dlouho, tak měli bychom se chovat vlastně na těch konferencích jako na veřejnosti. Měli bychom vlastně očekávat, že vždycky může probíhat nějaký záznam, to prostě nejde stoprocentně zajistit, jakmile prostě jsme online, tak kdokoliv může dělat záznam na svém počítači a ten následně může zveřejnit. Samozřejmě za jistých podmínek to může být pak i postihováno, ale prostě to tady myslím zaznělo už několikrát, že učitel by měl být příkladem v tomhle a neměl by dávat vlastně tím svým vztahem k těm dětem by měl vlastně předurčovat to, že ty děti prostě nebudou mít tu potřebu ho nějakým způsobem zesměšňovat. Díky. Pan Kiliánek? Já jenom, protože už tady skoro všechno bylo řečeno, o čem jsem chtěl trošičku jako mluvit, tak jenom na začátku, jak jsem si zmínil vlastně, jak nám vlastně některé děti vyhazovali učitelé z učeben, stišovali a tak dále, tak my jsme vlastně na začátku přemýšleli, že ty děti o těch přestávkách, aby se mohli samozřejmě popovídat, sice máme zabezpečenou platformu na doméně všechno, takže do těch učeben se mimo doménu nikdo nedostane, ale stávalo se nám, že nám opravdu jako odpojili toho učitele, protože nebyl moderátorem, co si budeme povídat, malé děti se strašně těšili na to, že uvidí učitele, tak už se tam připojili o 7:30, některý dokonce ve 7:45, už tam čekali, povídali si mezi sebou. U těch prvostupňových víceméně to v pohodě, u těch druhostupňových, tam to nebylo ani tak, že by chtěli někomu ubližit nebo někoho zesměšnit nebo něco, ale spíš to bylo takovou tou trošičku neznalostí, že klikali na všechno možné na tom prohlížeči, kde viděli nějakou ikonku a teď tam viděli jako někoho odpojit a tak dále, takže na to klikli. Takže jsme teda, potom jsme se domluvili a přistoupili jsme teda k tomu, že jsem centrálně vlastně zamezil, aby děti si mohly zřizovat učebnu přes Google Classroom, takže vždycky musí zřídit učitel a děti se k tomu vlastně připojí. A potom tu učebnu třeba přes tu přestávku nechá otevřenou a připojí se tam další učitel. Takže je to tak, že ty děti i v tom online prostředí přeci jenom se chtějí vidět, chtějí si povídat i mimo tu hodinu. Takže ty místnosti necháváme i přes tu přestávku jako otevřenou, ale podotýká máme to vlastně zabezpečení tím, že děti jsou přihlášeny ze svých školních účtů a máme to všechno zabezpečení, co se týče ty domény, že nikdo zvenku by se tam neměl dostat, teda pokud ty údaje nejsou samozřejmě jako sdílený, což jsme samozřejmě rodiče děti poučovali o ty bezpečnosti, aby opravdu se tyhle ty údaje nikde neposílali, aby ty hesla byly trošičku jako silnější. A vždycky, pokud nastavujeme ty školní účty, tak ji nastavujeme nějakým centrálním heslem a vyžadujeme vlastně změnu toho hesla při první přihlášení. Takže rodiče mají opravdu, nebo i ty děti by měly mít nějaké ty své hesla. Je tam vyžadováno silnější heslo.
i u těch malých dětí, aby jim pomohli rodiče, takže nějaká ta bezpečnost tam je, ale tohle to se prostě stávalo ani tak, že bych chtěl někomu ublížit, ale spíš z takový neznalosti, anebo tak, jak říkal Slávek, nějaká ta legrácka v té hodině. Chtěl navázat Kamil Kopecký a na jeho přání sdílím zároveň sem do chatu odkaz a poprosím, aby se objevil pak třeba i na Facebooku. Já mám tři takové drobné poznámky. Já vlastně navážu na Ondřeje a zároveň na pana ředitele Kyriánka. No, my jsme vlastně řešili celou řadu incidentů, kdy dětem bylo vygenerováno bezpečné heslo, když škola vygenerovala účet s bezpečným heslem a dala jim možnost si to heslo změnit. A oni si ho změnili na svoje univerzální heslo, které používají pro přístup do Fortniteu, do e-mailu a do ostatních služeb. A protože to heslo znali jejich spoluhráči a další kamarádi, tak se potom snažili přes ten jeden účet dostat právě do toho systému a vlastně vystupovat jako ty děti. Takže tady určitě taková bezpečnostní skulinka je, že když jim dáme možnost si to heslo změnit, tak se může stát, že nám tam nastaví ta hesla univerzální. Další problém, na co jsme narazili, byl problém, kdy školy generovaly dětem vlastně přístupové údaje ve tvaru křestní jméno a příjmení toho dítěte. Takže když jste znali jméno a příjmení dítěte, tak jste byli schopni ho kontaktovat. Což bylo super situace, kdy ty školy si zablokovaly přístup zvenku. Tam v podstatě nikdo nemohl to dítě kontaktovat, ale zažili jsme spoustu situací, kdy děti byly kontaktovány zvnějšku, jo? Kdy vlastně ta škola nenastavila tu možnost, že ta komunikace může probíhat pouze uvnitř té školy. Takže na to taky pozor, když se vytváří ty přihlašovací údaje, tak buď tam zamaskovat identitu toho dítěte, anebo zajistit, aby prostě to probíhalo skutečně jenom uvnitř toho systému a nebyly možnosti třeba přes Gmail nebo přes prostě e-mailový účet třeba Microsoftu se do toho systému dostat a komunikovat s tím dítětem. To je druhá poznámka. Mám ještě jednu poznámku a to se nám stalo jak v první, tak v druhé vlně uzavření škol, kdy samozřejmě školy chtěly ukázat, jak jsou progresivní a jak se jim podařilo začínat používat ty e-learningové systémy a začaly na svých školních webech vlastně sdílet záznamy z výuky. Ukazovali, jak u nich probíhá třeba výuka na prvním stupni, na druhém stupni a tak dál, což na jednu stranu je jako dobře, jako říct rodičům opravdu, my se snažíme dělat kvalitní vzdělávání, ale bohužel, jak to sdíleli, tak sdíleli i osobní údaje těch dětí. Takže nazdělili jména a příjmení těch dětí, nazdělili obličeje těch dětí, nazdělili vlastně i to rodinné prostředí, protože bylo vidět do pokojíčku toho dítěte a zároveň nebyl problém identifikovat, z jaké třídy to dítě je a tak dále. Takže v situaci, kdy fakt se chceme pochlubit tím, že děláme kvalitní výuku, že děláme kvalitní výstupy, tak si dávejme pozor na to, abychom prostě nezdíleli s tímto i osobní údaje dětí. Není to takový problém třeba u středoškoláků, ale u dětí prvního stupně a u dětí i druhého stupně to prostě problém je a opravdu je možné potom to dítě identifikovat a kontaktovat do vnější. Takže to byly tři takové poznámky a ten odkaz, o kterém hovořil právě Daniel Pražák, popisuje právě tuto situaci, kdy školy v dobré víře, a nemůžeme jim to mít za zlé, oni chtěli jenom ukázat, že skutečně chtěli uklidnit rodiče, že jdou progresivní cestou, snaží se doopravdy zajistit kvalitní vzdělávání, ale bohužel přehnali to s těmi osobními údaji a nepotlačili je. Takže pokud nás někdo poslouchá, kdo tyto materiály sdílí, tak prosím, potlačte ty osobní údaje. Stačí prostě oči potlačit, potlačit jméno a příjmení dítěte a bude to v pořádku. Ještě než předám slovo Ondřejovi Neumérovi, který se tu hlásí, tak bych na to chtěl navázat, protože velkým tématem, které se často opakuje v učitelských diskuzích a objevilo se nám to i teď v komentářích, tak je vyžadování zapnutí kamer při výuce. Tak z reakce pana Kopeckého jsem pochopil, možná vás rovnou tedy poprosím o verbální a nejenom nonverbální reakci, jaký na to vy a možná i vy ostatní máte pohled vlastně, jestli to vůbec škola může vyžadovat a případně co například může dělat rodič nebo učitel, který nesouhlasí třeba s tím, jak to má škola nastaveno a podobně. Tak já zkusím teda zareagovat, omlouvám se, že jsem byl vyzván takto přímo a přeskočil jsem vás. No, jako můj osobní názor je ten, že nemůžeme nutit dítě používat puštěné webkamery. Ale na druhou stranu nechal jsem si udělat v tuto chvíli tři právní rozbory, protože se k problematice vyjádřil Úřad na ochranu osobních údajů a vyjádřily se další instituce. A v tuto chvíli podle posledních právních rozkladů to vypadá tak, že učitel zcela legálně může požadovat po žácích, aby byli na webkameře. Samozřejmě musí respektovat jejich podmínky, takže v situaci, kdy to dítě nemá přístup k vybavení, prostě nemůže tu webkameru
nadměru mít, tak prostě nemůžeme samozřejmě nutit dítě, které nemá k dispozici tyhle technologie, aby se ukazovalo. Nicméně bohužel ty právní rozklady ukazují, že tam ta pravomoc je. Takže můj osobní názor je jako nenutit děti být na webkameře. Sám s tím mám velké problémy, protože učím asi 400-500 studentů a drtivá většina z nich se mě jako neukazuje na webkameře a často mluvím fakt jako k ikonám, jo, k obrazovce plné ikon se zkrátkami jmen a příjmení, ale ty právní rozklady v tuto chvíli opravdu ukazují na to, že tam je legální cesta, že škola může požadovat, aby měli žáci webkamery v průběhu výuky puštěné. Jestli se teda můžu k tomu vyjádřit rovnou, byť jsem chtěl teda původně mluvit o něčem jiném, já můžu tady citovat, co, zaprvé teda souhlasím to, co říká Kamil, dává mi to naprostou logiku. Pokud je to prostředí prostě zabezpečené, tak je logické, že prostě učitel by, že by se ti lidé měli vidět. Já můžu citovat z těch našich doporučení učitele naživo. Učitel by měl mít kameru zapnutou vždycky a být vidět. Ideálně, když jsou vidět i žáci. Je to přirozenější, nutí je to dávat větší pozor a můžeme vnímat reakce a emoce. Jsme ale chápaví, když žáci zapnout kameru nechtějí nebo nemohou. Můžou tam mít technické problémy, těch důvodů může být prostě více a ne vždy za ně jaksi mohou. Takže myslím, že skutečně je potřeba jako opět nenařizovat to ze zákona, i když určitě jako to opodstatnění a odůvodnění je užitečné, když ten učitel tu oporu má, ale nechat to na citlivosti každého učitele, protože prostě učitel je osobnost a ten to musí vlastně rozhodnout, jak to té výuce tak probíhá. Já jednoznačně ze své výuky prostě musím potvrdit, že ty kamery zapnuté zvyšují to porozumění a podporují vlastně i to učení, tu pozornost, jak jsem to teď řekl. Takže to jsem chtěl, to bych reagoval na tohle. A jestli můžu ještě teda říct jednu poznámku. Mně totiž přišlo, že vlastně dvě, pardon, že jak jsme se tady bavili o tom, že někdy někdo omylem něco nazdílí, to je samozřejmě, to se stává, ale je potřeba si uvědomit, že vlastně bude se to stávat asi čím dál častěji, protože ten svět pedagogiky je čím dál víc digitální a vlastně ta schopnost nebo kompetence vytvářet materiály, schopnost spolupracovat online, sdílet, tak to je jedna z klíčových kompetencí pro uspění v dnešní společnosti. A to se prostě nedá dělat, než tak, že někomu nějaký dokument, nějaký materiál nazdílíte. A my se to musíme naučit a musíme to učit i ty děti. Takže prostě jasně, čím to bude frekventovanější, tím bude asi víc chyb, ale prostě tím se to zároveň můžeme naučit a je to vlastně přesně to, co by škola vlastně měla poskytovat. Takže učit a vzdělávat ty žáky v tomhle je prostě naprosto přirozené. A já jsem pak ještě, když se bavíme o těch problémech, které vlastně ta distanční výuka jako přináší, tak já mám ještě jeden, který možná není úplně spojen s e-bezpečím, ale patří do hlediska těch dovedností nebo kompetencí učitele do toho portfolia. A to jsou vlastně, jak předcházet tomu, co vlastně dneska všichni zažíváme. My jsme všichni zavření doma a vlastně ono to přináší fyziologické problémy, které jsou způsobeny prostě nedostatkem toho pohybu. S tím je spojená nadváha, prostě když nám to přímo tady zakazují každý den z televize, z médií vycházet ven, tak to samozřejmě je velký problém. Já mám třeba děti, které chodí do skauta a on dneska i skaut probíhá online. Takže zase já za to můžu pochválit, jsem rád, ale na druhou stranu tohle je jako velký problém a musíme být citliví k tomu, jak vlastně ty fyziologické potřeby ty děti jako mají, zvlášť jsou to děti teda ještě ve vývoji, které prostě potřebují fyzický pohyb. A zase to je věc, která se dá do té výuky jako zakomponovat, jo? Zacvičit si před kamerou, byť si třeba můžou na chvilku některé dámy slečny vypnout, protože s tím mají největší problém, ale jde to prostě. Jo? Takže buďme jako v tomhle jako citlivý a hlavně to vnímejme, že to je problém prostě sedět celý den před televizí, před monitorem a nehýbat se. Díky za to. Ještě k dotazu na kamery se doptává Petra Mazancová na Facebooku, jak moc je ta pravomoc vymahatelná. Tedy jak moc je vymahatelné, aby děti měly zapnutou kameru a k tomu se už hlásí paní Šimunková. Tak já problematiku kamer samozřejmě řeším od jara, protože jsem potřebovala vlastně dát nějaké doporučení našim pedagogům.
Vzhledem k tomu, že máme jako škola a předpokládám, že všechny školy mají podepsané souhlasy v rámci GDPR, tak mi z toho vyšlo, že opravdu ty kamery požadovat můžeme. Nicméně tím, že jsme osmileté gymnázium, máme děti na druhém stupni středoškoláky, tak jsem kolegům doporučila kamery využívat co nejméně od dětí. Má to dva důvody. Jednak ten, o kterém tady mluvil pan Neumayer, jsou to i psychické věci, děti nám upadají do depresí a uvědomíme si, že vlastně, když sedíme ve třídě, tak většina dětí kouká nebo vnímá hlavně toho učitele nebo děti kolem sebe, ale když je 30 dětí na videokonferenci, tak vlastně vás vidí úplně každý, 45 minut, což těm dětem nemusí být vůbec příjemné. Druhá věc je technická. My jsme vlastně na Vysočině, spousta dětí, studentů a učitelů se vyskytuje v lokalitách, kde je kvalita připojení poměrně nízká a v momentě, kdybychom fungovali přes kamery, tak se nám vlastně ta výuka i rozpadne. Dětem vypadává připojení nebo nevidí sdílené materiály a podobně. Takže z tohoto důvodu vlastně hned z jara jsme vydali v rámci teda vedení školy a spolupráce s vedením školy učitelům doporučení, aby kamery nevyužívali a samozřejmě jenom v některých případech. Jiné je to podle mě na prvním stupni základních škol, kde je to právě naopak psychicky asi pro ty děti hodně žádoucí, aby se viděli spolu, aby se viděli s paní učitelkou a podobně. Co se týče vymahatelnosti, tak podle mě samozřejmě nikdo si nic nemůže vymoci. To dítě, když si tu kameru nezapne, tak si ji nezapne, ale asi dobrá opora pro ty učitele je právě to zmiňované vyjádření Ústavu pro ochranu osobních údajů, který říká, že to opravdu není protiprávní. Myslím si, že rozumný učitel nepůjde přes čáru, bude vnímat i tu citlivost toho všeho. Takže myslím si, že ta důvěra asi v ty učitele by tady trošku mohla být. Na druhou stranu ti rodiče mají možnost se ozvat a asi to i řešit, pokud mají pocit, že to už je asi nějak přes čáru. A hlásí se tu Slávek Hora. Díky za tohle dovysvětlení a měly by se tu i objevit linky na konkrétní vyjádření. Já děkuji za argumenty všech předřečníků. Já jsem chtěl jenom zdůraznit dvě slova, která nějak moc dohromady nejdou a jsou proti sobě, a to je nikoho k ničemu přinutit a mít zároveň pohodu. Jo, tak já v těch kamerách vnímám to, že to souvisí jednak s těmi dobrými vztahy, které s těmi dětmi budují. Potom se mi budou chtít ukázat, anebo taky ne, a já to respektuji. A taky jsou tam, to už tady taky někdo přede mnou připomínal, věkové zvláštnosti. To znamená, děti na prvním stupni jsou velmi rády, když se mohou objevit před kamerou. No a jakmile nám děti začnou stárnout, tak se nerady ukazují. Takže já to respektuju. Když se slečny v pyžamu chtějí zobrazit na kameře, ať se zobrazí, musí to mít nějaká pravidla. Jo? Zároveň bych chtěl připomenout takovou jednu osobní zkušenost, kterou jsem zažil z nějaké jiné školy, která dala kamery, povinnost kamer zapnout nově do školního řádu. A když třeba učitelé argumentovali, že děti, studenti kameru nemají, tak bylo doporučeno, ať si ji koupí. Tak v tom nevidím příliš moc lidský přístup a myslím si, že to s tou pohodou potom nebude moc kompatibilní. Ptá se, díky Slávku za tohle, ptá se velmi zajímavě paní Gabriela Hrušková na Facebooku, až proběhne návrat žáků do škol, chceme využívat online výuku přímo ze třídy i nadále pro děti, které nemohou být ve škole, například z důvodu nemoci nebo nejede vlak a podobně. Nebudeme porušovat nějaký právní předpis? Děkuji. Hlásí se k tomu paní Šimunková a Slávek. Je pravda teda, že nejsem právník, ale z toho, co vlastně snažím se neustále se v té situaci orientovat, tak mi z toho vychází, že by to nemělo být proti žádnému právnímu předpisu. Naopak z vyjádření ministra školství plyne, že by velmi uvítal, kdyby využití těchto prostředků bylo nadále i po té, co se vrátíme do školy. Já teda osobně si to nedovedu úplně představit, že by se přenášela výuka ze tříd, ale nějaký takový mezistav, aby se vycházelo víc vstříc těm dětem, které jsou doma a nemohou se účastnit výuky, si myslím, že by měl být určitě. Já s tím souhlasím a nevidím tam právní problém.
Slavku, jestli čekáš na vyzvání, tak vidím tvoji ruku a dobře, můžeš mluvit. No, já se přiznám k tomu, že jsem tu ruku zapomněl dát dolů, jo. Takže jsem se nehlásil. V tom případě tu chce reagovat pan ředitel Kliánek. Ale já reagovat budu, protože my jsme samozřejmě měli ve škole děti už před, řekněme, 15 lety, které se nemohly výuky účastnit, protože byly třeba onkologicky nemocné, bylo to pro ně velmi náročné, my jsme jim chtěli zprostředkovat kontakt se třídou, takže tehdy jsme kupovali do třídy kameru webovou a normálně jsme přenášeli některé hodiny těm dětem domů nebo do nemocnice podle toho, kde právě byli, a snažili jsme se tohle zajistit. Já si myslím, že nemůžeme po téhleté situaci zapomenout ani na tyhle děti, ale ani na domškoláky, kteří se chtějí účastnit třeba výuky některých hodin ve škole, jenom třeba nemohou do školy z různých důvodů. A určitě je to dobré zachovat i proto, že pro tu asynchronní výuku, že mám možnost si třeba zopakovat některé věci, že se mám možnost tím vrátit k těm materiálům, že si to můžu procvičit znova, že si to můžu připomenout, tak to se mi zdá hodně důležité. Já jsem takovouhle výuku vlastně pořádal i v době, kdy žádný koronavirus nebyl v dohledu a Google Classroom používám od roku 2014, když se poprvé objevil, a předtím sdílené dokumenty a týdenní plány, takže si myslím, že to je velká výhoda a že z ní dokážeme jako učitelé i děti, i rodiče velmi profitovat. Pan ředitel Kliánek. Já se vrátím k tomu, co tady říkala paní Šimůnková. Vzhledem k tomu, že my jsme museli odložit nástup školního roku a měl jsem některé učitelky v karanténě, potom samozřejmě v průběhu září jsem měl některé učitelky v karanténě, tak mám s tím velkou zkušenost, že nám paní učitelka byla v karanténě, která byla bezpříznaková, tak se nám připojila do třídy. Ve třídě já jsem nastavil webkamerou nějaký prostorový mikrofon a normálně mi takhle odučila kompletně 14 dnů, zejména hlavně teda angličtinu, konverzace a tak dále. Za mě můžu říct, že to bylo naprosto úžasný, protože se tam opravdu chodili do ty třídy dívat učitele, jestli tam ty děti jsou nebo nejsou. Protože oni museli být vlastně napřímo. Paní učitelka je viděla přes webkameru ve třídě. Ta spolupráce byla naprosto úžasná, protože ty děti musely být neustále vlastně v pozoru. A vlastně se nemohli překřikovat, aby byli slyšet, takže se tam paní učitelce taky hlásili a bylo to napříč, já nevím, 5., 6., 7., 8., 9. třída těch skupin a vlastně paní učitelka byla připojená, já jsem tam nemusel dávat žádné suplování a jenom v té třídě jsme zabezpečili přes asistentku, aby se nám tam vystřídali ty jednotlivé skupiny. Říkám, bylo to teda jenom u angličtiny, ale ta angličtina se potom lépe učí, když ta skupina má nějakých 10 dětí, než když potom třeba mi nějaká paní učitelka, protože tady je v té situaci, když jsem měl někoho v karanténě, bylo opravdu složité, abych tam dostal někoho aprobovaného a ta angličtina mohla probíhat. A pořád to bylo lepší, než když jsem spojil 2-3 skupiny a bylo tam 25 dětí, než jedna skupina po 10 letech, teda o 10 lidech. To znamená, že s touto výukou máme zkušenosti a myslím si, že by mohla fungovat. Nevím, jak je to teda samozřejmě právně, myslím si, že by tam taky neměl být právně nějaký problém. A samozřejmě nechci přistoupit k tomu, že když bude jedno dítě nebo dvě děti týden nemocný s nějakou rýmou, nachlazením a tak dále, takže se budou moct kdykoliv, nebo bude vyhovovat rodičům, že se kdykoliv připojí vlastně do učebny. Ale pokud by byla nějaká, nevím, chřipková epidemie nebo víc dětí v té třídě prostě bylo nemocných a neměly nějaké příznaky, tak třeba na některé hlavní předměty, že by se mohlo vlastně přenášet z hodin. Ale nechtěl bych jako za sebe, aby to bylo standardně, že budeme prostě přenášet každou hodinu, když si někdo zmyslí, že dítě se chce připojit na dějepis, tak já budu přenášet zrovna dějepis, když to dítě třeba je 3 dny mimo školu. Jo, takže za mě asi tak. Tak a blížíme se už pomalu ke konci a protože nám bude odcházet Slávek Hora, teď budou mít ostatní panelisté velkou výhodu, já ještě před tou otázkou položím jednu, ale každopádně Slávku, nějaké závěrečné slovo shrnutí za tebe, které bys chtěl vzkázat divákům, případně i ostatním panelistům, než odejdeš na webinář, čímž tě tedy omlouvám. Díky za to, že mě omlouváš. Já jdu na webinář učit další učitele, jak se používá Google Classroom, aby se v tom lépe vyznali. No, já jsem si z toho našeho dnešního setkání tady napsal nějaký zajímavý věci, to znamená,
vzkaz těm kolegům, lidem, kteří nás sledují, a to nemusí být jenom učitelé, najít si svoje vzdělávací prostředí a být v tom aktivní. Poskytovat a vyhledávat podporu, dbát o vztahy, a to nejenom z mého učitelského pohledu se žáky a kolegy a rodiči, ale tak jako obecně, abychom dbali na dobré vztahy. Já myslím, že jsme na to hodně teďko pozapomněli, a být lidský a připustit, že věci mohou být třeba jinak, než já mám zkušenost a mám to rozmyšlené. Tak já děkuju za to, že jsem tady mohl být dneska s vámi, a všem vám přeju krásné dny. Díky za tohle a díky za tvoji účast. Po takovém slovu je mi skoro až těžko položit tu otázku, kterou položit chci, ale myslím si, že má být položena, i přesto, že si myslím, že vím, na čem se jako panelisté shodnete. Ale co postihy? Bavili jsme se tu o internetovém zlobení, bavili jsme se tu o nějakých procentech, kdy se jedná o nějaké napadení, virtuální napadení učitele. Jak je to s postihy, jak se mění postihovatelnost chování právě v tuto chvíli? Jaký je na to váš pohled? Hlásí se paní Šimunková. Můj pohled je takový, že si myslím, že momentálně probíhá teda povinná výuka, byť teda zvláštním způsobem, a nadále platí školní řády. To znamená, škola stejně nemá asi úplně jiné možnosti, než využívat postihy, které jsou popsány ve školním řádu. A tím je asi řečeno úplně všechno. Jo? Takže pokud se to chování vymyká opravdu těm dobrým mravům a je teda... mělo by být postižitelné, tak já bych uplatnila běžné věci, plus samozřejmě navážu i na pana Horu, který v tom závěrečném slovu mluvil o těch vztazích. My máme velké štěstí, že v rámci evropského projektu můžeme teď mít na škole psycholožku, a v této situaci si myslím, že je to výhra. Je to náročné psychicky samozřejmě pro všechny zúčastněné, a pokud teda mluvíme o postizích, tak bychom asi měli mluvit i o pomoci tomu člověku, který, jak jsme tady vlastně řekli, že mnohdy je to spíš upozornění na něco, že něco je špatně, a to dítě třeba neví, jakým jiným způsobem na to upozornit. Takže podle mě ta spolupráce se školním poradenským centrem je v tom momentě určitě na místě, a myslím si, že každý ředitel tohle to ví a dělá. Co se týče postihu třeba v rámci té třídy nebo v rámci svých hodin, já sama vlastně jsem zažila, že jsem musela různě přenastavovat ten způsob komunikace, způsob hodnocení, způsob zadávání nebo vyhodnocování úkolů, tak aby vlastně se i předešlo nějakému podvodnému jednání. Není to pro nás vůbec jednoduché jako pro učitele, a to já jsem učitelka informatiky. Pokud jsou to učitelé vlastně neodborných předmětů, tak si myslím, že kromě boje s technikou ještě musí řešit tyto věci, a je to si myslím, že i pedagogicky docela náročné, jo? Že tyto situace neznáme a musíme se s nimi nějak srovnat. Ale myslím si, že snad se nám daří s tím nějak vyrovnat. Děkuji, ještě zprostředkuji. Na Facebooku psala Jana Holíková, respektive dávala odkaz na metodiku pro distanční vzdělávání od ministerstva, které vlastně popisuje ty různé formy, včetně toho, že nejenom synchronní výuka je tou distanční formou. No a zbývá nám 8 minut a já tedy pokládám tu otázku, kterou už jsem položil Slávkovi. Jaké by bylo za vás to shrnutí nebo nějaký vzkaz divákům, ať už teď na streamu nebo těm, kteří si tento kulatý stůl pustí se záznamu. Tak, pan Kiliánek. Když se nikdo nehlásil, tak já bych začal, co se týče nějakého zhrnutí. Tak poprvé jsem rád, že jsem se mohl účastnit tohoto panelu. Chtěl bych samozřejmě všechny pozdravit, jak tady, tak potom popřípadě ze záznamu, a co se týče nějakého toho zhrnutí.
Já bych samozřejmě byl strašně rád, aby už se děti vrátili do školy. A myslím si, že hovořím za všechny učitele od nás ze školy, že se na ty děti těšíme, protože když to vezmu, aniž bych chtěl nějak kritizovat distanční výuku, která u nás relativně funguje, tak přece jenom prezenční výuka a ten sociální kontakt mezi těmi dětmi, mezi dětmi a učiteli i rodiči je prostě nezastupitelný. Takže tahle ta situace, jaká je, doufám, že bude trvat co nejmenší, i když si uvědomuju samozřejmě tu epidemiologickou situaci, že se to musí nějakým způsobem řešit, ale byl bych rád, kdyby už tahle ta situace skončila a mohli jsme zase vzdělávat naše děti normálním způsobem. Díky, pan Neumayer a pak pan Kopecký. Tak já myslím, že ta bezpečnost, o které se tady hodně jako bavíme a která je tématem té diskuze, je prostě dneska neoddiskutovatelná. Já jsem tady uváděl z toho tematického šetření České školní inspekce skutečnost, že vlastně už 42% učitelů deklarovalo, že se vlastně neposunulo v digitálních kompetencích nebo v používání technologií, ale už jsem neřekl, že vlastně 21% deklarovalo, že se významně posunulo. A to myslím, že je vlastně dobře vidět, že vlastně tahle doba přináší i nějaká pozitiva, protože kdy jindy se takhle skokově vlastně zvýšila schopnost učitelů jako s těmi technologiemi nejen pracovat, ale vlastně se učit v prostředí, které dříve jim nebylo úplně běžné. Takže já bych plédoval za to, aby jsme to bezpečí a zajištění toho bezpečí brali jako jednu z kompetencí učitele, kterou musí prostě tak jako v prezenční výuce i v té distanční vlastně zajišťovat. Ale zároveň se vlastně tou bezpečností nezabili tu kreativitu, což často se může dostávat jako do střetu, je prostě hledat vyvážený přístup, kdy ty děti mají možnost se v tom prostředí vyjadřovat, působit, tak jako to budou dělat celý život, ale zároveň jsou ty bezpečnostní otázky vlastně od začátku nějakou prevencí prostě akcentovány a jsou předně předkládány. Tak prostě hledat nějakou vyváženost, pluralitu, protože kdyby ty technologie nebyly, tak my bychom tady už půl roku vlastně neučili a půl roku bychom nejspíš nemohli provozovat školu a ani tato diskuze by vlastně nemohla probíhat. Takže si myslím, že je potřeba vždycky hledat na tom i tu pozitivní stránku a nemarginalizovat to, ale zároveň to neakcentovat, aby jsme nezabili, nevylili vlastně s tou vaničkou i to dítě. Díky. Kamil Kopecký. Tak já, protože mě Ondřej krásně nahrál, tak já jsem chtěl říct taky něco pozitivního, protože data z toho našeho posledního výzkumu také ukazují, že vlastně více jak 80% učitelů používá moderní technologie ráda. Jo, že je mají rádi, že to není nepřítel, že to nevnímají jako něco nepřátelského. A vlastně zhruba stejný počet lidí, učitelů říká, že současné školství potřebuje ty vzdělávací technologie pro podporu výuky. Takže opravdu nemusíme se bát toho, že občas se stane nějaký bezpečnostní incident. Využívejme ty technologie, jak jenom můžeme, ale samozřejmě respektujeme ty minimální bezpečnostní standardy. Ale ten můj apel měl být trošku jiný, protože já bych na závěr to povídání chtěl říct, ať jsme velkorysí. Prostě žijeme opravdu v těžkých časech. Zkusme se podívat na ten problém tak, že děti jsou fakt v izolaci. Nebuďme přehnaně drsní, nesnažme se hodnotit, snažme se s nimi komunikovat prostě fair, uvědomme si, že žijou v neuvěřitelně obtížné situaci. Takže doporučuji, buďme fakt trošku velkorysí, co se týče hodnocení, co se týče množství učiva, co se týče té zátěže, protože myslím si, že není doba na to být příliš strozí a tlačit na ty děti, nějak zvyšovat výkon a podobné věci. Takže to je takové moje malé poselství nakonec. Paní Šimunková. Já bych chtěla také poděkovat za pozvání, za možnost tady vlastně se zúčastnit diskuze. Chtěla bych na závěr pozdravit všechny posluchače, ať už teda jsou rodiče, nebo učitelé, nebo lidé sympatizující a zajímající se o toto téma. Já bych chtěla říct a opět navázat na předřečníky, že ta tolerance ze všech stran je velice důležitá. Nicméně musíme si uvědomit, že i přes tyhle velmi specifické situace se očekává, že se děti budou vzdělávat a ty děti to očekávají. Opravdu my jsme svědky toho, že děti se samozřejmě těší do školy a ty děti vyžadují to učení, protože si a možná můžeme být rádi, že až v této
kritické situaci přišli na to, že opravdu tu školu chtějí a potřebují. Deváťáci se ozývají, proč teď jdou prváci, druháci a my ne. Máme tady maturanty, ty potřebujeme připravit jednak na maturitu a samozřejmě na přijímačky a hlavně, aby mohli pak úspěšně studovat vysokou školu. Takže ty tlaky na ty učitele jsou samozřejmě z různých stran. Pokud zůstanu u té bezpečnosti, tak si myslím, že i na to se dá podívat pozitivně. To jsou věci, které samozřejmě my budeme potřebovat v běžném životě i v pracovním životě naše děti, naši studenti také. Takže když se zkusíme na to všechno podívat pozitivně, samozřejmě spousta věcí štve rodiče, štve učitele, štve děti, ale myslím si, že tady je úplně nejzákladnější komunikace. Když mě něco zlobí, něco se mi zdá, že něco nejde, tak se tomu člověku ozvu a zkusím se s ním domluvit. Já opravdu jsem přesvědčená, že tohle je cesta, která nám pomůže to nějak vydržet a dostat se z toho nějak se zdravou kůží. Takže moc děkuju a nashledanou. Díky. Chce ještě reagovat někdo z dalších panelistů? Já bych jenom reagoval, taky děkuji za pozvání, když trošku jsem byl mimo vlastně tu vaši hlavní problematiku. Nicméně vy jste všechno řekli, co jsem na konci bych dodával, jenom možná poslední věc jako rodič. Že souhlasím a taky se jako rodiče už těšíme, až se děti vrátí do školy. Je to pro všechny náročný období. Děkuji moc krát za pozvání. Já děkuji všem z vás, kteří si udělali čas a díky za to, že jsme mohli končit tak pozitivně, tak si přejeme, ať máme pozitivní mysl a negativní testy.